YouTuber. OK. Tak už tam jsou všichni lidi, jdeme hrát Age of Empires 2. OK, už jste tady všichni, koukám. Ano, prosím, jsme tu všichni. Yep. Tak super. Vítám tě. Takže zapínáme to, jo? Jo. Hele, ještě jednou teda, tady na Discordu v chatu je teďkon ID hry, jo? Přesto nás najdete hesle Herdyn. No. A pak vysvětlím jenom mechaniku této hry. Dobrá tedy. Takže se to jmenuje ta hra? Age of Empires 2. Ne, jako... Pojď stálý aspoň to. Definitivní edice. Dej tam 1143197717. Počkej. Aha. Ale možná to tady půjde přes CTLV. To určitě ano. Já vůbec nevím, co mám dělat. Počkej, nebo já tě nanaviguju. Dej si join custom game, nebo tak nějak to tam je v tom meníčku. No. Find custom game. No, ano, tam, kde máš název hry, tak tam zadej to číslo, co je v Discordu, to je 1143197717. Do toho searche. No. No a to jsem zadal, nic mi to nehledá. Ukaž to na streamu. Když tak. Okay. Počkej, když to... Jo. Nazdar, stere. OK. Už na tom jsem. Ukáž. Máte dobře? A všichni, co se tam... Jenom 114. Už... Musíš tam dát celý to číslo. 1, 9, 7, 1, 7. Počkej. Já jsem ho tam dal s velkým písmenem. No. Hesle Herdyn, s malýma. Takže to dělá po prvním straně pomalu. S malýma. Ty vole. Počkej, vám vykouzím zrak. Náš král je přítomen. Výborně. Počkej, nikdo nehraje za Čechy, jo. Jo, dobrý. Tady budeme hrát na Monarchii, ty vado, a přitom všichni hrajete za úplně co jinýho. Hele, tak já vysvětlím pravidla, jo. Vážení, i diváci, abyste věděli, jak to bude probíhat. My budeme hrát diplomaci, což znamená, že prostě nejsou žádný určený týmy a vznikají přirozeně naprosto organicky podle toho, jak ta hra bude probíhat. Budeme hrát na mapě Čechy, takže doslova ta mapa úplně jako je stejná jako prostě mapa Čech. A vybereme si doma své civilizace, to prostě je v pořádku. Jak říkám, já už mám zabranou prostě, já jsem Vietnamec, já prostě jedu eko a večerky. Jo? Aha. A každý si můžete jet svůj vlastní roleplay, jak se vám chce či nechce. A na Discordu jsme teda všichni teď v jedné lobině a teď na začátku, až začneme hrát, tak se rozhážeme a měli bychom spolu komunikovat víceméně jako jenom když budeme chtít, jo, aby jsme úplně jako nevykecávali se pořád a jenom prostě komunikovali v rámci nějaké jako té hry. Prostě trošičku z toho udělat takové Among Us, no. Dobře, to jsem si davej, no. A o to více právě zvědav. Jo, ještě teda 20 minut je jakoby bez útoku. Prvních 20 minut jsme všichni spojenci a nemůžeme útočit, aby jsme měli čas si vybudovat nějaký město. Aha. A ještě začínáme na Nomád, takže nemáme žádný tisíčko. To znamená, že začínáš se třeba vesničanama jakoby a usídlí se tam, kde ty chceš. Aha. Jo. Takže když se narveš mezi ostatní, jak to bude sranda, ty vole. Přesně, prostě musíš vychytat dobrou pozici. No a vítězství je last man standing, takže vítězí úplně poslední hráč. Takže když ta hra skončí, takže budou dva lidi spolu v týmu, tak se pak proti sobě musí ještě jako prostě otočit a jako fakt se proti sobě. Přesně tak. OK. Jo? Dejte si všichni žádný tým, prosím. Jo, ještě si dejte. Herdyn, tam musíš dát ty. Taková typická vietnamská barva. Ježišmarja. Já bych si byl červenou, která... Zelená, ne, ty vole. Přesně tak. Nebo si vem prostě tu... Zelená, u toho bych to nechal. No počkat, jako to se s mumínkem tady úplně neshodnu s Odette, tak to já si vezmu tady... Počkej, jsi zelený. Neměl bych si na základě... Tak já půjdu růžovou. Dobře, tak já si vezmu červenou. Takže máme tady showdown teda Vietnamců, Litevců, Kumánů, Poláků a Čechů. To bude kombo. Shit. Na mapě České republiky. Tak jo, tak já si jdu dát ready a jdu teda na tom Discordu se hodit do těch růmek. Já jdu třeba do Dčka a pak prostě se normálně házejte k sobě, jak budete chtít, nebo jak budete potřebovat, si volejte prostě normálně. Jasně, tak jo. Discordem okay. Umíme. To je zajímavý. Okay. Jo. Tak jo. Dobře, no. Tak hodně štěstí. Good luck. Good luck. OK, Lara si za 11 tisíců, Radíčku děkuji za 13, zdravíčko šéfe a všenej, Hercex, Hercuc, ne, tak si děkuji ti za subíka, Janiku děkuji za 3 měsíce, tak se teda přijám kap, people, hej, až je nejlepší mladší, už nebudeš kap. Topivče, děkuji ti za subíka, 5 měsíců, Jahando, děkuji ti za suba Zemše, Asáku, děkuji ti za Twitch Prime, suba Pospo, děkuji za 8 měsíců. Dobrý, jsem ready, pardon. Jinak jestli nehráte Age of Empires 2, tak to je prostě strategie středověká, real-timeová, je to něco jak Starcraft akorát. Hele, prostě jsem Petr Čech, teda praotec Čech a přijdu na Říp, vole, a založím tam český národ a pak se budu mrdat s Polákama, kurva! Ano, budíš, vykonám to. Počkej, mě je to úplně jedno, já to prostě založím tady. Prostě to založím tady! Postav ten town center, kurva! Ježišmarja. Ježišmarja, WTF? Stavím. Zdáš, vykonám to. Stavím. Proč bych probohan... Hej, tady mám ovce. Jinak asi tam dej mediáše, Hernu Gete. Dej si vedle mapy, prosím. Jo, pardon, ty vole, to je strašný denk. Tak, dobrý. Víc ovcí jsme nenašli. To se hold prostě, to se hold stává, no. To se hold stává. Jak to, že Patrik, který už má 100... Tak ho našel ovce, nebo já? Ano, budíš. Vykonám to. Já nemám ani skauta žádnýho. Opět děkuji za 5 měsíců, jítej zpátky. Všechno nejlepší vykonám i tobě. To. Počkej, ano. Co? Jsem připravena. Ano, vykonám dřevo. Pravdu díš, budíš. Ano. Je, tady mám dřevo. Vykonám to. Jsem připraven. Okay. Zdařbu. Pravdu díš. Takovýčku to mám postavený. Budíš, pravdu díš. Vykonám to. Tam je aj... Ano, vykonám to. Sbírám. Co žádám? Ty vole, náhodou vykonám docela to. Dobrý místo. Stavím. Hele, relikvie. Já jsem normálně lucky. Akorát jsem čtvrtej, no. Já jsem na nějakou... Co se to děje? Nic jsem čete, je to úplně jednoduchý, prostě jsem postavil... Postavil jsem centrum a teďka vyrábím vesničany, kteří tady sbírají maso a kvůli tomu si budu moct dovolit další populaci. Tady stavím pro ně domy. Ček, to vidíte, máte oči, ne? Udělejte, podělejte na alert. To prdele, to seklo ty alerty. To jsem si vybral fakt hroznou hru a ten začátek. Filek si děkuji ti za 30 Kč, sluši Niko, děkuji za hosta. Ne, oni popravili další ovci, vlastně to není zase tak hrozný. OK, kdybych víc prozkoumávat, najít víc ovcí. Tady je prase. Možná, počkej, tady je voda. Vlastně, abych mohl... Možná vykonám to. Je možný, abych postavil... Budíš. Kurva. Ne. Co žádám? Ne. Sbírám. Ne, oni popravili tu druhou ovci. No tak to je konec tohleto. Pane bože. To je konec, můžeme to restartnout. Pravdu díš, budíš. Pravdu díš. Aha, další ovečka, pěkně. To je takovej vejs, vždycky když zabiju ovci, tak to maso pomalu prostě odchází, že jo? Bych možná měl... Nah, fuck it. Na co dřevo? Na co dřevo? Mumínek, kde je mumínek? Počkej, ta holka má nejvíc. Jež možná bychom měli kácet dřevo. Hele, další ovce, nice. Ano, a co čumíš? Ježišmar, tak jdeš kácej, když se k tomu nevejdeš. Co žádáš? Vykonám to. Ano. Dvor se mě hostnou, děkuji. Kde to je? Už ten alert furt existuje. Ano, vykonám to. Sběrám. To je. Ano, ok, hele, další ovce. Ježišmar, já nedělám, pane. Co žádáš? Ano. Jsem strašný tryhard, ty vole. Měl bys dělat non-stop lidi, jo, já vím, no. Ale to se jaksi neděje. Ano, vykonám to. Stavím. Zdař jsem vykonám to. Pravdu díš, budíš. Dělat non-stop lidi, lol. Okay. Jak to měl mít odzumovaný, ale potom lidi nechápou, co se děje, no. Okay, tady jim hodím další ovce, ať můžou rovnou popravit. Burgír. Okay. Co to je? Ježíšmarja! A nebo že ten mumínek je přímo vedle mě? Ano, vykonám to. Já jsem přímo vedle té holky. Teda vedle Odette. Počkej, co? My se všichni namrdaní na jednom místě. Co žádáš? Oh můj bože. Stavím. Zdař Bůh. Vykonám, budíš. Vykonám to. Ježišmarja. Vykonám to. Pěkně no. Zase nedělám. Kurva, jsem upadl, ty vole, Jorany přede mnou. Ano, pravdu díš. Ahoj, vám, že máš dobrý den, Josef. Jovek, děkuji za 30, jste Dan, děkuji ti za suba. Co žádáš? Kurva, už nemám. Běžte lovit. Běžte lovit. Ano, vykonám to. Ano, lovím zvěř. To pak si dáte u toho. Ano, dřevo. Vykonám to. Lovím zvěř. Pravdu díš. Já. Asi ty. Já furt nevím, jestli tady je nějaká voda. Ne, proč bys... Co žádáš? Jsem připravená. Tu ovci. Sbírám. Co žádáš? Lovím zvěř. Zdař Bůh. Maria. Ano. Ta ekonomika v early je strašně dank. Strašně dank. Vykonám to. Lovím zvěř. Jsem si spojený s Odette. Počkej, co? Co to je? Počkej, ty vole, já se budu soustředit na svoje vlastní místečko, než... Jsem připravená. Lovím zvěř. Ty vole, já mám strašně moc velkou populaci. Ale to nevadí. Sbírám. Jako, jsem připravená. Koušík je moc na tom, no, jak je pošlu na keříčky. Výprouví, děkuji za 4 měsíce, vítej zpět, děkuji moc. Okay. Na co čumíte? Ano. Pravdu lovím zvěř. Zdař Bůh. Ano, lovím zvěř. Okay, možná by někdo... Žádáš? Stavím. Žádáš. Jsem připraven, vykonám to. Co dělaj? Zdař Bůh. Fakt, tady tenhle skurvený song, ty vole, to nemůžete dělat, tady koko to tam dává. Co žádáš? Já mám tolik dřeva, bych měl udělat asi, no. Asi tady bych měl udělat... Štěpu dřevo. Stavím. Já, tak seš koko, kde je tady, vole, 7K lidí a ty jim pustíš tohle. Už když samo o sobě je to denk, jak se děje. A kurva. Lovím zvěř. Prase. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Žádáš. Lovím zvěř. Já jsem poslední. Jsem připravena. To ne, to je zlej sen. Co žádáš? Stavím. Jako už bych mohl advance do dalšího věku, no. Až vytěžím tohle prase, tak bych mohl. Kolik to chce? 500 jídla? Fuck. Kde je to druhý prase? My ho určitě ukradli. Lovím zvěř. Jsem připravena. Oni určitě dělají palisády nebo takový blbosti. Tyhle, jak je možné, jsme to tak vyrovnaní. Stavím. Mumínek už advance nul. A co čumíš? Jsem připraven. Postav baráky. Stavím. Tyhle, Marta z 67 měsíců, děkuji moc. Jsem připravena. Ježišmarja. Ačko. Stavím. Zdař Bůh. Sbírám. Já si myslím, že to budu mít. Jako skoro to mám. Ano, vykonám. Stavím. Žádáš. Stavím. Proč jsou ty alerty tak nahlas najednou? Honem. Dobrý. To je ekonomika aspoň. Šine, děkuji za 100 korun, oči, děkuji za 30, Felixi, děkuji za 30. Tak to už si ospalej vůbec. Vůbec, jsem úplně najetej. Úplně napřed. Úplně jinde. Tu ten kanec tady, WTF? Zabil hodně daleko, aha. Vykonám to. Pravdu díš. Já bych si měl udělat kasárna. Co žádáš? Stavím. Ty vole, já s tím advancem do dalšího ageu jdu docela pozdě, no. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Jo, Fevex, já ale nevím, za jak dlouho to bude. Jak dám ten feudal age, tak budu úplně jinde. Podle mě teda, no. Že jich udělal palisádu. Stavím. Počkej. Já ho pojebu. Stavím. Já ho pojebu. Stavím. Sorry, Jorane. Stavím. Cringe players, děkuji ti za suba, mister, děkuji za 3 měsíce. Prdele. Já musím researchnout všechny tady tyhle ty věci. Tak stavím ty hradby, jste spokojení. Těžení mají Češi zadarmo. Děláme nějaký ty spearmeny, já asi nemusím úplně, no. Zdař Bůh, vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Stavím. A je. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Stavím. Poreku, děkuji ti za 5 sabů, tady je zase scam train, no to ne, to není možný. Počkej, aha. Dostav to tady, ježiši. No já už to jede. Neskutečný. Co se děje? WTF? Počkej, nemáme treaty nebo tak něco? Jo, aha, my už se můžeme mlátit. Jak žádáš? Ano. Já už se s tím Jora nemůžu mlátit, on už je 20 minut. Jsem připravena. Tenhle stream je tak neskutečně dank. Zdař Bůh. Jsem připraven. To je, jestli mám vesničanama. Fivex, děkuji za 30, tak sama Magyar, děkuji za 14, Kylerkády, děkuji ti za 16. Děkuji. Zdař Bůh. Počkej, já ho tak strašně pojebu. Stavím. Ne, počkej. Stavím. Nejdřív musím dostat tady, takhle. On neví, čete, on neví. Stavím. On nic netuší. Ano. Stavím. On jí nic netuší. Zdař Bůh. Počkej. Ano, to zbraně. Aha, bych mu mohl zničit tohleto, no. Děkuju, Loda, tak si 27. Veli vážený pane Herdyne, zdravím vás jakožto velvyslanec z Polské republiky. Kurva mať! Dobrý den, co pak se děje? Vidím, že máte tendenci tady lehce vystrkovat růžky a značně mě to obtěžuje. Proto uzavřít spojenectví. Budíš, ano. Jo. Budíš. A co ano, za to? Ano, budíš. Co za to? Můžeme mezi sebou obkorovat a nebudeme si střílet vzájemně do vojáků. No a co za to? Stavím. Co za to? No říkám, ideální obchodní podmínky, pokud bude nouze, můžu poskytnout pomocné vojsko. A pokud budu mít přebytek surovin, můžu se podělit. Jo, a ten přebytek surovin by se teď docela hodil, no. Mám dostatečné množství jídla, že bych se mohl podělit o jídlo. Jo, to takhle 500 jídla. Není problém. Jo, tak pošli 500 jídla a jsme spojenci. Dobrá tedy. Ale prosím, můžeš na chvilku pozastavit své věže? Obtěžuje to mé pracovníky. OK, jak to udělám? Nic, radši rychle uzavřu spojenectví. Tak. Takže jsme nyní spojenci? Jsme? Dobré, tak já už jsem si tě nastavil jako spojence, tudíž přesto. Jak máš ty trumpety, tak si rozklikneš Allies. No. A myslím si, že si to dá nastavit, že už budeme Allies. Fakt jo. Teda doufám. A jako někteří moji vesničani taky kurva doufají, protože už mi tady chcípají. Ale jak se, já nevím, jak se to dělá. Do hajzlu. Počkej, ano, tady by to mělo jít přes ty trumpety. Jo, tady, no, ne, to nejsou trumpety, tady. No. No dobrý, a teď těch 500 jídla. Už jsem tě poslal. Ano. Fakt? A jo, mám nějak hodně, no. Pěkně, okay. To je moje zásluha. Super, pecka. Děkuju moc, Jorane, bylo mi s tebou ctí obchodovat. A teďka sejmem tu Odette, ne? A to tady mám ovci. Odette nesejmeme, ani kdybychom se měli posrat. Jsem pro uzavření spojenectví s Odette. Protože ta se mi lépe tady docela dost lepí a může hodně, velmi rychle, intenzivně vystrkovat růžky a to je docela dost znepokojující. Ale my jsme na ní dva. Jsme na ní dva, jenomže ona nás dokáže rozmrdat, i kdybychom proti ní byli tři. Je to zkušená samice a velmi obávaná, takže... Aha. Já jsem jí právě ukradl ovce, no. Tak nevím, jestli úplně zkušená, když má tady ovce. Ona si dokáže obstarat suroviny i jinými způsoby a ještě šikovnějšími. OK, dobře, no. Na to bych si úplně nedovoloval. Jdu tedy uzavřít spojenectví s naší drahou Odette. No tak hodně štěstí, no. Ale z nějakého neznámého důvodu tě tady furt vidím jako enemáka, ty varo. Jak se to dá teda potom? No, vedle těch trumpet napravo to máš. Vedle těch trumpet napravo. Jo. Jo, jasný. Jo, už to vidím. Takže, jo, ideální. No nic, jdu teďka poslat vyslance za Odette. OK. Já absolutně netuším, co mám dělat. Si postavit univerzitu, hele. Jsem připraven. Já v tom Castle Age vždycky úplně totálně pohořím. Málo prozkoumáš mapu, to je mi k ničemu. Co se to děje? Někdo sebral relikvii? Aha. Tady stavíš domky mezi mnou a tebou, OK. Vaším službám. OK. Počkej, já bych chtěl stavit víc town center vlastně, já už na to úplně zapomněl, no jo. Tak kde pak je zkusím u něčeho? Tady tohle zlata bych mohl, že? Stavím. Počkej, ta Odette má outpostku, ona na mě čumí. Ty vole, to je denk jak svině, no. Já už těžíme ten shooter. Co univerzitu tu nikdo nepostaví? Tak chtěl možná nějakou eskortu. Co žádáš? Možná tam jsem tady ještě někde. Jo, tady! Hudla, tady už je ona! No tak to nic, no. Tak tady asi se postavím, ale. Do prdele. Ona už normálně se expandovala. Mhm, tak je na čase postavit. Je na čase postavit válečné stroje, no. Připravám to. Budíš. Ano. Aha. Takhle jo. Aha, takhle. Počkej, tak ona. Jo, aha, ona tu má dvě town centra. Stavím. Vykonám. Dobrý, no. Vykonám to. Pravdu díš. Vykonám to. Co se kurva děje tady? Pravdu díš. Tak já udělám ten town center tady, tady je taky zlato. Vykonám to, ano. Jo, tohle vypadá pěkně. Hej, co se děje? Stavím. Stavím. Kurva, nemám baráky, už se začíná. Ano, vykonám to. Stavím, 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 stavím. Jsem připravena. Ano, vykonám to. Počkej, ona má i tady ty baráky. Pravdu díš. Co se kurva děje? Stavím. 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 To není moc dobrý, na to ekonomiku jede úplně jinde. Já za chvíličku budu bez shooteru. Rob je v Castle AG, nice, dobře ty, Robe. Kde je ten mních, pochcanej? Kde je ten mních? Já absolutně netuším, kde je ten mních. Proč researchuju Sanctity? Já jsem se úplně poklikal. Co žádáš? To. Mhm. Já se tak blbej kliká. Stavím. Jo, tady je ten mních, aha. Počkej, tak to můžu zrušit tady, ne? Já už dávno můžu být Imperial Ageu. Ano. To je asi nejlepší to advance, takhle, no. To mi volá. Muziku by to chtělo, jo, pardon. Mám nezvyku za 3 měsíce resubu, vítej zpět. Já jsem play a nic se nestalo. Co žádáš? Zlato. Žádám zlato, doslova. Tyve, ta Odette jede, no. Aha. Žádáš. No. Budíš, pravdu vykonám to. Asi proto jsem měl proskomovávat tu mapu, že? Kurva, absolutně netuším. Ano, pravdu vykonám to. Možná jsem si dělal pořídit nějakýho skauta. Dobrá, tedy uzavřel jsem příměří s tím, že sice nejsme spojenci, ale ke mně se staví neutrálně. Jsem připraven. Okay. Takže ideální stav momentálně. Cokoliv, jen ať není enemy. Dobře, no. A to říkám dost s dobrými úmysly. Vykonám to. Fajn, počkej si tohle. Budíš. Pravdu díš. Ano, budíš. Já tady trošičku... Trošičku co? Nevíš, kde je nějaký kámen? Máš nějaký kámen navíc? Kámen, počkej. Já jsem tady myslím nějaký kámen, ne, kámen si tady teďka kutá Odette a já zatím jsem si nenašel žádné vlastní ložisko. Okay. Ale můžu za chvilku seslat svého skauta, který by se mohl porozhlédnout a podívat se po nějakém kameni. Sám ho velmi potřebuji. No já ho taky potřebuju, no. Odette tady má všude baráky, ty vole. Ježišmarja, postavil katapulty! Trebušety? Ne, katapulty, protože zdají pohybu... Vykonám to. Vere, jak se tady všichni označujou, tak to je trošku matoucí pro mě teďka momentálně, co se tu děje. Mhm. A tady je šutřík, pěkně, pěkně. Tak. Kde přesně? Kde přesně? Počkej, já se podívám. A už ho vidím. Já budu šit. Proč útočíš na Odette? Protože má přijít s tebou a ne se mnou. Na té místě bych se s ní opravdu domluvil na tom, abyste se usmířili. Okej, dobře, dobře. Fajn. Jakmile začne prskat, jsi špiči, prosím tě. Teďka momentálně rozumí. Jo, ona tě fakt zboří. Má už dobře našlápnuto. Roztahuje se velmi rychle a velmi efektivně. Proto opravdu okamžitě uzavřu příměří. Dobře, no. A já se cítím docela jako... Kurva, se ještě nerýš sečnu ani. Cítit se můžeš, ale já vidím tvé body. 3 500 a ona má skoro 5 000. To potom rychle ucítíš. To, že se teď cítíš rychle, pak ucítíš opravdu velkou a mocnou a nepříjemnou bezmoc. Jo, ale ona nás brzo stejně pohltí, hele. Pohltí, do té doby si ale můžeme mezi tím ekonomicky nabrat síly a můžeme to rozjet. A je, už jede, už jede. Kurva, nemám své kopíníky, kde jsou moji kopíníci? Já ti to prýkal. Kde jsou moji kopíníci? Tady jsou. Já nemám ani žádné zlato. No, tady má hra taky do prdele. To bude rychlejší. Ježíši Maria, pane bože. Já ti varoval. Stavím. Na tu bych si moc nevyskakoval. Já jsem úplnej matlák, ty vado. O můj bože. Postavíte tu univerzitu? Ne, nepostavíte. Ano. Bude-li potřeba doplnit nějaké suroviny, stačí říct. Pokud jde o kameny, jsem na tom bídně. No to já taky na tom nejsem úplně nejlíp, no. Babím dolů. Počkej, to ten trebuchet. Kde jsem vzal trebuchet? Ona mě asi bude brát i z druhé strany, no. Zkusím se s ní nějakým způsobem domluvit. OK. Vykonám to. Budeš pravdu díš. Já se snažím pohybovat. Stavím. Kde jsem vzal ty trebuchety? Ty bám, už to upgradeuje na kavalíry normálně. Aha. Já už jsem bez surovin. Já si tady mačkám všude random tlačítka a teď jsem bez surovin. Teď na mě pošle tu kavalérii a budu v prdeli. Už nemám baráky. Ježíši Kriste. Ano, zdáš budu. To je takovej chaos. Stavím. A už pojede. Pane bože, to je můj konec tohleto. Jsem připraven. Čepu dřevo. Čepu dřevo. Čepu dřevo. Tak jsem s ní usmlouval podmínky. No. Když přestaneš útočit, hodí se do klídku. S tím, že já jí poskytnu 1000 jídla. Tolik jsem pro tebe ochoten udělat. Dobře. Hážu se do klídku. Házej se do klídku. Jo, dobře, jo, já už nemám suroviny, ale to jí neříkej. To jsem jí neřekl, ale pokud chceš poskytnout ti ještě pár kousků. Robím v dolu. Já upřímně ani netuším, co mám dělat, jo. Vylepšuj se tak nějak v kovárně hlavně, ideálně se voluj, postav toho co nejvíc. Okej. Strašně chaoticky, já se hlavně snažím pohybovat tím bazdem a mě to dělá všechny možný research všude kolem. Dovolím si v tvé blízkosti postavit castle, abych to tady měl trošku jako předpřipravený, aby mi na něj nešli případní nepřátelé. Hej, teď jsem se hodil do klídku, proč po mě furt jde? Toto je, neslyšela. Počkej, co? Ona mi ničí můj hrát? Ta zákeřná svině mě neposlechla. Asi se mnou vyjebala. Do prdele. No tak to je dobrý, no. To je ale docela dost nepříjemný. Nikdy nevěř ženský, ty vole, kam potřebuješ to, ty vole, dát ďábla, hoď tam ženskou, očividně jsem to teďka očitým světkem. WTF? Jsem připraven, sběrám. Hej, ale tohle je totální chaos prostě. Počkej, co tady dělám? Co tady dělá Patrik? Zatraceně, tak tohle je dosti nepříjemná situace. OK. Joráne, musíme se bránit asi. No já si musím rychle připravit armádu, jako jsem z toho docela dost posraný až za ušima. Ty vole. Hele, a co ten Rob? Co kdybychom se spojili s ním ještě? Pokud se nepletu, alespoň jaké jsou mé jisté... No co si myslím? Že s Odette jsou spojenci právě momentálně. Takže my jsme 3 proti 2 proti 3. No já jsem ale s Odette v neutrálním postoji, ale si mě neuposlechla. Útočí ale na tebe, se mnou možná je neutrální s tím, že na tebe si ale vyskakuje bez problému. No já jsem si začal asi, no. No to jsi se začal, já jsem tě varoval, že ty jsi mě neposlouchal. Tak já se jdu asi někam schovat. Ano. No to by si vykonám. Asi měl. Budíš. Ty kráso. Jako já mám na hovno, že mám ty bindy na tom vazdu, no. Vaším vykonám to. Okay, ale tady do mě nejede, mi zničila jenom to, co je u nich asi. OK, fajn. Tak předpokládám, že teďka jako máme to příměří, ne? Koupium. No, já s Odec jako jsem pořád v klidu. Já se divím, že ale na tebe útočí, asi si ji rozněvalaš příliš. Asi jo, no. Já ta mapa je tak velká, my jsme na jedné hromadě. Mně se zdá právě, že ona je docela velká, teďka než se na to kouknu. Bojí mě trochu sundali hřebínek, no. Trochu hodně. Tak já si to jdu vystabilizovat nějak, no. Ne. Ne. Co to je? Tohle to. Hej, ona tě má vůbec stavěnýho. Jsem připravena. Aha. No, docela dost nepříjemně obestavenýho. Já emigruju k tobě. Emigruj. Jsem připraven. U mě tě... Ano, vykonám. Pravdu díš. Ano. Budíš. Ano. Ty vole, tady to je docela kruté. Opravuj. Ano. Hej, já se nemůžu... Já se nemám kam dostat. Vykonám to. Ona tě objíždí loděma prostě. Budíš. Ona má tady někde lodě? Ano. No. Jsem připravena. Ano, vykonám to. Budiš. Bojujme. Ty to nevidíš, že má u tebe na řece. Já tady vůbec nevidím žádnou řeku. Stavím. Budíš. Dobrý, no, hej. Ano. Tak budíš. Ano, budíš. Tak já se nikam nepohnu, no. Počkej, kde jsou moji vesničani tady? Ano, budíš. Pravdu díš. Vykonám to. Já si postavím town center u tebe asi, no. Postav si town center u mě. Ano. Krát tady nemám kudy dostat. Ano. Takže vážení, tady Vietnamské imperium, zdravím vás. Vietnamské imperium zdraví. Nazdar. Zdravím tě. Já chci informovat, že v SAPě se začíná teď platit papírovými penězi. Stavím. A nabízím vám výhodné obchodní podmínky. Nestojíme v žádný problémy. Chceme jenom prachy. Máme jenom prachy. Kolik si žádáte? No, pro začátek, pro vstupu do obchodního kartelu bychom chtěli tak 1000 goldů, ale můžeme vám za to dát 2000 jakýkoliv jiný suroviny. 2000 jakýkoliv jiný suroviny. Dobrá. Jak to vidíte, se zásobárnami kamene. 2000 kamene za 1000 goldů? 2000 kamene za 1000 goldů. Jo, tak ty nám tedy jdeš jenom prodávat, aha. Dobrá, tedy. Jak to chceš, Jorane? Ty chceš kamení nebo zlato? Já chci kamení. 1000 goldů. No tak jako dám ti 1000 goldů, aby si mi dal 2000 goldů? To by nedávalo tak trochu smysl. Co ne, já myslel jako, že ty mě dáš 1000 goldů, teda ty mě dáš 2000 kamení a ti dám 1000 goldů, ale můžem se domluvit tak. Hej Jorane, mám pocit, že Odette ti mrdá na to příměří. Dám ti 1000 kamene za... Ty mi chvíli, prosím, tady rychle vy... Za 1000 goldů, jo? 1000 kamene za 1000 goldů? Jsem ochotný se takhle mluvit. Uzavírám obchodní příměří. 1000 kamene za 1000 goldů. Nyní posílám peníze. Až bude, jakmile bude transakce přijata, tak posílám. Transakce přijata. Výborně. Nyní vydržte až 24 hodin na zpracování bankou. Beru na vědomé. Beru na vědomí. Šídlo dal 500 korun, čus, přeji šťastný a celých další desíce k věku a girl love. Dosne, děkuji za 50 korun, Robme, děkuji za 30. No Fabio, děkuji za 30, Felix, děkuji za 30. Okay, děkuji vám za všechno lidi, pardon, že teďka nestíhám děkovat, je to Dejnka jak svině. Dívej se, ona mě normálně sebrala. Ale kdybych nebyl debil a ne, úplně totálně nespanikařil, tak se třeba udržím, no asi ne. Ona je prej profesionálka, ta Odette. Trochu a sice, že nejsiš pro mě dostatečně dobrým spojencem. Aha. Tudíž je mi líto. To si děláš srandu, Jorane! Tady to není můj problém, já jdu pryč. A kdybyste potřebovali prachy, tak... To si děláš prdel ze mě! Ano, prosím. Ty vole, on mě normálně vnořil kudlu dozad. Tak já už nevím, kam máme migrovat. Třeba do prdele, můj drahý příteli, bývalý. Třeba do prdele. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, Odette. Já mám dotaz ohledně momentální situace. Viděla jsem, že Herdyn se se mnou snažil válčit, ale potom tak jako tiše uzavřel spojenectví, ale jenom ze své strany, tak bych se chtěla zeptat, co se děje, jaká je situace. Já myslím, že Joran je můj velvyslanec, ale evidentně ne, evidentně je to čurák, ty vole, nic nemám. Počkej. Řeknu vám to asi takhle, drahá velevážená Odette. Herdyn se stal mou velmi zbytečnou a neefektivní investicí, tudíž jsem se rozhněval, uzavřel jsem s ním nepřátelství a nyní můžeme pokračovat v naší spolupráci trošku v intenzivnější míře. Jo takhle, aha. Jo, klidně všichni si, ty vole, uzavřete spojenectví. No počkej Herdyne, a ty si chtěl uzavřít spojenectví se mnou? No já jsem myslel, že Ran vyjednal nějaké příměří a pak jsem zmizel, no, tak... V pohodě. Teď no už... protože to musíš vyjednat ty, to nemůže vyjednat Joran, a jo, tak já myslím, že když jsme s Joranem kamarádi, tak prostě to vyjedná za nás oba, ale bohužel... No Joran se nakonec... snažil to vyjednat, ale mezi tím si na mě ty útočil, tak jako takhle to nefunguje. Jako celou dobu to kamarád nebyl, v tom byl ten problém spíš, no. Ne, ty si nerespektoval moje varování a stále si pokračoval v tom, že si útočil na Odette. Přesně. Což se stalo jako což se ukázalo, že si se stala mou velkou ztrátou investiční, ať už v rámci časové, či dokonce jídelní. Tudíž jsem se rozhněval a seru na tebe, Herdyne. To mě mrzí, no. Jsem velmi pohoršen. Já taky. A vypadá to, že teďka já budu řešit své problémy. Já taky ukončuju komunikaci. Odette, kdybys chtěla lukrativní partnerství s jedním halapartníkem, tak jsem v týmu A. Tak, dobrý, jsem Herdyn, jeden halapartník. Kráčím po tomto krutém světě a už mě loví. Do prdele! Hele, Herdyne, a ty máš pak jenom jednoho halapartníka? Ne, už to nemám, už mi ho honí Patrik, no, tak... A nic jiného už nemáš? Nemám. Shit. Vůbec žádnou budovu, nebo... Řekněte kdo Patrikovi, ať mi nechá mýho halapartníčka! On mi ho dohání, on má vyupgradeovanýho! Prdele. No, já jsem ti chtěla nabídnout spojenectví, ale jestli máš jenom jednoho halapartníka, tak to už asi úplně nemá smysl. Ale můj halapartník ocení tvoje spojenectví. Tak já... On by si ho moc vážil a hlavně kdyby bylo i s Patrikem to spojenectví, to by bylo super. Tak pojď do týmu D. OK. Tak, Patriku, se povedlo, to je moje poslední jednotka, můžeš prosím tě nezabít mýho halapartníčka. Já jsem si zavřít spojenectví s Herdynem, už je mrtvej, tak, už je mrtvej, už nechci nic, nechci nic. Jo, tak takhle. Mexiko je kluč za 45 měsíců, jde špět. Ty vole, mě zdemonovali kompletně. Herdyne, a já jsem, ke mně se tady donesla informace od poštovního holuba, že ty máš ještě jednoho vesničana taky. Počkej, co? Terej zrádce zase! Dobrá, nechám vás v tom, přijdu později. No, no dobře, mám jednoho vesničana, ale to je v programu na ochranu svědků. Ano, to je pozitivní zpráva, tak jestli chceš, tak můžeme uzavřít spojenectví a já ti můžu pomoct. Jo, tak jo, to by bylo fajn, no, jako byl by docela fér, že když jsi totálně rozmrdala, tak mě pomůžeš aj jako se trochu postavit na nohy, no. Já už vidím. Jo, počkej, to jsem asi označila. Já se snažím vykopat cestu ven odsaď, od tady tyhle krysy. Tak hodně štěstí. No, to děkuji. Docela v zapeklitý situaci. Já ti můžu poslat nějaký suroviny, kdybys chtěl. Suroviny mám, jenom máš, prostě nemám jenom jak zprostředkovat, okay. Protože tohle byla docela smrtonosná pás tady. Počkej, ty si... Ježišmarja, Joran na mě přišel asi. Dělej, sekej to dřevo, 30, 20, ne. A 28, 27, já myslím, že to neví. 26, 25, jako staví si tam baráky, no, takže se ke mně nedostane. Ale jestli postaví oblehací prák a přes ten les mě zabije, tak asi ty vole odinstalovávám tu hru. 15, 14, 13, 12, 11, dobrý, už jsem myslel, že někdo jde. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano. Utíkej! Ano. Budíš. Co? Ne, tam ještě jeden strom v cestě. To je konec. To je normální konec. Ještě 100 dřeva mám v cestě. Odette. Ona tu není! Ten Iran mě nevidí. Oni nevidí. Já mám to koupium. Jsem připraven. O můj bože. Já mám doslova jednoho vesničana, já jsem na tom úplně stejně, jak na začátku. Postav si aspoň věžičku, ať máš kde schovat, ne? Ale to mi nepomůže, když jakmile zjistí, že tu jsem, tak mě tu věžičku zničí. Vlastně jediné, nejlepší, kdybych já byl von, tak tady postavím oblehací prák a sejmu se na dálku prostě. A to, ten moment je mi vesnička, teda věžička úplně k hovnu a musím prostě ten strom rychle odebat tady. Odette, tam jak mám toho jednoho vesničánka, šlo by tam poslat nějakou delegaci, třeba 10 oblehacích praků, aby zničili to okolí Jorana, co kolem mě tady. Já už, jako co myslíš, já tam posílám onagera, prosekám to, ať tam má trošku místa. Počkej, ale ty mi ho zastřelíš. Joranem... Jo, to jsi ty? Já jsem nepoznala podle hlasu. Aha. Já myslela, že to je Patrik, saráč. Jo, dobrý. No mě zabelhala partníčka, s tím se nebavím. Ahoj, Herdyn, ahoj. Co žádáš? Já tam posílám teďkon katapult a udělám tam... Vypustím tě. Já už jsem skoro prosekanej, mě jenom jde o to, aby mě Joran nezabil v moment, co na mě přijde. No jasně, hele, tady budeš mít jakoby safe passage a můžeš tady přijít. Ale běž trošku dál teď radši. Hele. Ale ty mě chápeš, že mi přijdeš vysekat tu cestu v moment, co tady je poslední strom? A panebože, panebože. Ano, vidíš. Dobrý, ještě, už tam... Počkej, ještě tam nechoď. Ok, ježišmarja. Tak dobrý, tak už máš volnej průchod. Paráda. Můžeš jít kam chceš. Jo, děkuju, super. Hezké. Já jsem takovej, aha. Dobrý, no, tak jako jo, vysekala jsi, no, protože tady tohleto nešlo nikam. No. A tak třeba bych skončil druhý tím, že by mě nikdo nenašel. Ano. Vykonám to. Tak, co to je? Jak jsme na tom s tím Joranem, Odette, hele? No já, jako... No. On je takovej to, on je takovej jako taktik, no. Jo, taktik. Vykonám to, budíš. Takovej taktik, že jsem mu odstavil jeho rubací tábor palisádou. Ano, budíš. To bylo vtipný. Počkat, on se porušil lidský práva. Budíš. On vykořisťuje svoje ty. Počkej, co? Oddaný. Jako Joran. Jo, používá je proti žení litia. Já teďka toho, no. Proti žbu litia? No tak to ne, teda. To nedopustím. Přestávám s ním obchodovat. Jo, no, a mění si ponožky jenom jednou za 3 dny, jsem slyšel ještě, je to fakt neskutečný člověk. Ty vole, tyhle severany mám nejradši. No nic, když pane Herdyne, můžeme mu na slovíčko? Jo. Tady, jo, skočíme do Bčka, jo. Okay. No. Já jsem si všimnul, že trošku jako jsi znevýhodněnej teďkon. Můžu ti nabídnout takovou lehkou ekonomickou injekci, můžeš si říct úplně o co chceš. Připraven. Jo. Ale musíš to se mnou táhnout až do konce. Můžeš se nastěhovat tady takhle vedle Brna. U mě. Jo. A to je tam kde? To je úplně dole, jakoby hodně už u hranice se Slovenskem prakticky, jo, někde tam. Aha. Takže klidně se můžeš tam nastěhovat, mám tam pro tebe místo. Já ti tam pošlu vesničana a založím tam civilizaci. Dobrá. Akorát nevím, jako, jak chceš porazit tu Odette. No, asi ty seš na to podobně jak ona. Já mám jako přístup k bombardéžím, jo. A já tak jako nenápadně je začínám stavět po svým, jako, po svým území. A pak stačí jenom zmáčknout tlačítko. OK. Hele, Robe, ty seš jediný člověk, co se mnou tuhle hru nevyjebal. Takže říkám ano. Dobře, tak pojďme do toho. Brnu, domluvíme se nějak. OK, fajn, tak já ti tam posílám toho svého posledního vesničana. Tak jo. Tak si tam začni. Ale mám podmínku, s Odette vyjebem jako poslední. Jo. Tady máš ode mě 2K, jo? A nějaký kamení já moc nemám, takže... OK. Poslal jsem, co se dalo. Děkuju moc. Dobrá, přestali na vlastní nohy. Já si řekla, ježišmarja, já jsem tady u Patrika. No to nevadí. Jsem připraven. To projdeš, ne? Jo. Dostaneš do Brna na D1 a projdeš. Ano, vykonám to. No, už tam jedu, dobrý, no. Já jdu zpátky za nima. Je trochu rozkopaná, ale tak daří se. Ano. Vykonám, budíš. Budíš, ano. Hej ty vole, děkuji ti za subíka, sám poděkuji za 50 konušek, no nejlepší, Vexíko děkuji za 45 000, vítej zpět, Kirishima Toka děkuji za 50 000 a Tony dal 10 subů. Ježišmarja, Patrik. To je ten vrah hala partníků, fuj. Vykonám to. Pravdu díš. Ano, pravdu díš. Kurva, k tomu Robovi snad nepřemigruju. Já nemám domy. Ano. Ježíši Kriste, já nemám domy. Stavím. Ano. Aha, už jsem u Roba. Ano. Ano. Tak co to je za džebejt tohleto? No nic, no tak pošleme dalšího, aspoň se uvolnilo místo. Jsem připraven, pravdu díš. Stavím. Kurva, už tady staví kasárna. Co žádáš? Vykonám to. Už tady staví kasárna, už si mě jde podat, vole. DJ Lupejku za 23 měsíců, Sir Voltejku za 9 měsíců, Brixy děkuju za 5 sabů, děkuju, vážím si toho. A Tony se dal těch 10, děkuju, kolik máme těch sabů? 1154. Ty vole. I ten Patrik mě uloví. Patriku, já vím, že se... No to nevadí, ale podmínky byly jasné, všechny reliky ke mně. Takže ty jsi prostě vlastně... A v jakýho boha tam u vás věříte? A ne tu? Co vzývají litevci? Mumínky. Vy věříte v mumínky? Jo. Takže vlastně, a jaký mají mumínci jakoby záměry s civilizací, když ovládnou celý svět? Vykonám to, budiš. No... Světový mír? Dobrý, správná odpověď, můžeme pokračovat. To usiluje každá kultura, no. To jde ruku v ruce, prostě s mojí filozofií, to beru. Hele, Patriku, já vím, že se ukájíš na vraždách nevinných halapartníků, ale... Pohodě, já jsem se snažil podívat, co se tam děje, já jsem se tam přišel podívat, co se tam děje. Tady je jenom jako nevinná vesnice. Jo. Tak a co to sídlo v tom Brně? No jo, tak jako já nemůžu. Jak to? No Patrik tam má hrát po cestě, no. Tak se spojte na chvíli, no. No tak jo, dobře, Herdine, potřebujeme, ale máš tam kamaráda, jo? Můžeš mě procházet. Můj kamarád byl ten halapartík, který ho si zavraždil. Ale já jsem ho nevěděl, hodil si, že umře. Hodil si ho 2 minuty! Já jsem měl armádu! Neviděl jsem ho. To je dobrý, já si poradím nějak, pohodě. Máš tam spojenci, můžeš normálně projít. Jo, já ti nevěřím. Máš tam kámoše, já jsem tě... Ty vole, diplomacii se podívej. Tady vidím nějaký mastný flekt, jo. Jo, no. To jsou trendslamýho vesničana, no. Jel po dálnici, ale přišlo tam, vole, omezení. Hele, kam vedl Joran s tou svojí armádou, ha? Jako mě přijde, jo, protože... na tom Karlovarsku, jako ty vole... Nevím, no. Je to teda vůbec mapu Česka nepřipomíná, nebudu vám lhát. To já to dám. A tak to je možná tahu. Tím, že vidím z ní tak 1/3. Tak se se mnou dej spojenectví. A uvidíš město, jehož sláva se dotýká, vole. Já jsem nepostavil ani jedno obchodní centrum za celou hru. A než jsem se k tomu dostal, tak mě Odette rozsekala. No jo, ale o to jsi říkal sám. Já si o to neříkal. Hej, já jsem fakt nechtěl odjet, já jsem si tak jezdil tím vazdem po mapě a oni ty bindy jsou aj nastavění a prostě se mi udělali tam katapulty, no tak... Náhodou se mi tam udělali katapulty. No fakt? Já jsem to ještě brala, když jsme je katapultama utočil na ten dům, který tam furt stojí a hoří, jako připomínka těch hrůz, ale potom... potom už se to vymklo kontrole. Někdo na mě někde útočil, to byl Rob. Robe! Joran ne, asi. Robe, já to vidím, ty jsi mě tady zabil paladina bombard věží. Cože? Co to znamená? Bombard věží. On upadl z koně. Co to znamená? On byl na mé ve večerce prostě pro braníka a spadl. To není moje chyba. Robe. Co to tady máme za to? Za brikule? A co se stalo s tím Mimonkem? To jsi mi taky zabil, ty, Robe? Ne, tam byl Joran, on tam projel těma husarama. Ne, Robe. Ne, on tam fakt měl husara celou dobu. Robe, ty si koleduješ? Podívej se, já to řeknu na rovinu. Mně se jenom nelíbí, že to tvoje skurvený mumínkovství tady nutíš naší vietnamský populaci, jo? My jsme zarytý ateisti, my věříme jenom ve prachy. Jo, takhle. No, jak myslíš? Co žádá? Jo, takže jako já tenhle ten relik bych dovolil tady svýmu impériu tady jako si přičíst. Ty vado, máš pěkný učišníky, Robe. No, ty chrání mír tady. Za celou dobu nemusel nikoho zabít, za celou hru. Ano. Moment. Ty vado, já tady dostávám zase, Jakeové, děkuji ti za 100 korun, DJ opět děkuji za 23 000, v šedém případku doufám, že pokud budeš mít potomka, tak vykonáš dalšího mistra League of Legends. Jo, koupium. To já taky doufám, no. A tak docela pohoda, aha, to je Rob tady. Tady je přesně Rob, fajn. Jak se na tom s tím town centrem tady, tady produkujem dřevo. Ano, budíš. Stavím. Wow, ty vole, šídlo do dalších 5 sabů, děkuju moc. Posvarete, a můj bože, už stavím ty baráky, nebo... Co žádáš? Ty vole... Jako nevím, jak se z toho dostanu, ale třeba to půjde. Tady je tolik peněz. Fosfore, děkuji ti za slova. Dušek, pojďte na 50 Kč, co se tady stalo, přijde na jednu svůj přestříká. Já vůbec nevím, co se tady stalo, ty vado, to je jeden donate za druhým. Sony, děkuji za 50 Kč, všechno nejlepší, Herďo. Fosfor několikrát dal suba, Mateš Knedlík 04 dal suba Sensitivovi. Jako píše nejlepší Pavlík, doufám, že... Jo, to jsem četl. Brix si dal těch 5, jo, snad se orientuju, no, snad jsem poděkoval za všechno lidi. Děkuji převelice. Já se musím usídlit úplně, myslím, že tady nikdo není, Odette je tady, Joran je tady, ten Patrik je tady, ale tady nikdo nemůže být, ty vole, to bude, tady tenhle roh podle mě bude kompletně volný. Tak, mám tady aj normálně jak za starých časů jídlo. Můžu prozkoumat. Možná bych měl postavit to obchodní centrum, že, abych viděl od svých spojenců. Asi zlato můžeme dělat z ničeho nic. Musím těžit ten kámen, než tady na nás přijdou. Ano. Počkej, asi tady... Co to je? Já jsem pohulil ten nugget jak prase. Ok, nějaký technologie na dřevo? Jo, můžu. 10... Aha. Počkej, proč mám pocit, že Odette se už tady chystá na toho Roba? Aaaa, už je vidím! Co to kurva je? No, tak tady je to kompletně volný. Okej. Tady je to kompletně volný. Tady našel Rob zlato. Tady je zlato a kámen, to už těší Odette. Ano, vykonám to. Pravdu díš. Tak asi postavím tady. Ano, vykonám to. Disco. Počkej, kde je ten? Jako nějak se vracím, no. Zvědavě, jestli to půjde... WTF. Je to tady postavit vůbec? Měl bych si udělat nějakýho skauta. To byla asi ta nejzásadnější chyba. Karavana. Že ho poslal Robovi, WTF, a jo, to není Robovo impérium. Co tady jde, to tam normálně patrolujou. Ona se tam na něj chystá. Jde do toho dolního rohu teda, ne? Já se tam nemůžu dostat nějak, tam už je Rob hlavně. Skauta tam pošlu. God mám zařízené, jídlo taky, dřeva je tady plná prdel, ale to kamení je fakt důležitý, no. Co se stalo? Co se děje tady? Jsem připravena. Pravdu díš. Aha. Oni nemakaj. Počkej, oni si každý musí udělat vlastní farmu, já jsem idiot. Někde tady musí být kámen ještě. Kde je ten můj scout? Už se mlátí mezi sebou. Já mám pocit, že se tady schyluje k něčemu, no. Ta mapa je hodně nepravidelná. Co to je za zvuky? A kurva. A kurva, už to začíná, no. Už to začíná a do prdele. Jsem připravena. Stavím, stavím. Jo, tady je krásný místečko, ale... Akorát tady absolutně vůbec nic není, no. Tady není absolutně vůbec nic. Ještě bych to mohl zkusit tady, no. Počkej, co tady dělá ta Odette? Ona ho vůbec stavuje. Já ne, já se tak nějak snažím přežít, no. Co to je? Ona se mnou... Ona scoutí, anebo obchoduje s mým trade centrem, to se dá? Co žádá? Vykonám to. Pravdu díš. Ježiši. Aha. Tady jsme skončili. Robím v dolu. Ano, čepu dřevo. Budíš. Stavím. Hej, ale já se jim neschovám, když jsem s nima spojenec, že? Má třebíč jasný target number one. Já nevím, jestli třebíč je takhle uprostřed. A jo, to jsou moje alerty, defense rejkují za subíka. Nugete, můžeš tam dát ty normální, hele. Já neplánuju se s nima bavit takhle. Ty vole. Hendro, děkuji za 200 bitů, Martin The King, děkuji za 4 měsíce, Pát Divíšenko, děkuji za souhlas se Smolextero, děkuji Texerovi.cz. Máš to jedno, z tohoto se i tak nevyhrabeš. Já bych tak nějak přežíval. Šetřil suroviny. A potom je všechny použil, oni všechny na sebe nahážou tím, jak se budou mlátit mezi sebou. A já potom prostě všechny ty suroviny naraz zandám. Postavím obrovskou armádu a nikdo mě nesundá. Vyzkoumám si všechny technologie, víš co, udělám si strašně obrovský ten. Co tady dělá ta kanon Galeona, aha. Všichni musí makat. Ano. Ty vole, tato mapa se plní docela dost rychle, no. Neříkej, jestli tam nedostane. Já nevím, dělej si asi... Rebuild fish trap. Aha. Ej, ale jako docela se rozhejzám. Jak se tam jebou. WTF, co se to do prdele děje? Aha, víc baráků, no, tak fajn. Stavím. Ale by někdo měl postavit tu univerzitu konečně. Jsem připravena. Tyva, tohle je nebezpečně Patrika. Neříkej, jestli tam nevlezu. Co to je tohleto? On je chrání normálně ten Rob, to je pěkný. Počkej, můžu stavět div světa, ne? Aha. Stavím. Ježíši, ne, prosím. Počkej. A kurva, myslím, že to jsou kameny. Ale do tohohle místa bych poslal taky vesničana. Prosím, ne. Stop. Tady rubou a vedle nich prostě tam válka. Čekaj, máš tady vlastní... univerzitu postavte konečně. Teď se mezi sebou makej na sobě, no právě. Ty v... ten je tam pěkně beze všech stran. Aha! Ty relikvie tady. Počkej, pokom... O Joran... Tyva, Joran zmizel! Chudák Joran! No tak Rob je další, no. A pak jsem na řadě já. Ano. Pak jsem na řadě já, čete. Či jde ta technologie? Tak vykonám to. Pravdu díš. Vykonám to, ano. Budíš. Já ne. Okay, já asi to budu soustředit tady ty hrady, no. Nugete, ty jsi fakt jako... Ty jsi fakt mentál. Počkej, ale já můžu vlastně to... Já můžu kupovat ten shooter, že? Nugete, to nemůžeš bejt ty. To nemůžeš bejt ty, co tam dává ty songy, že ne? No tak já nevím, tohle není zas o tolik lepší, no. Počkej, co je tohleto? Proč jede sem ten Patrik? Tyhle, ten Joran je kompletně vyhlazený. A pořád je na tom líp jak já. To je v prdeli. Ten normálně v prdeli. Já ty šutry musím nakoupit, no. Jsem připraven. Žádáš? Vykonám to. Stavím. Žádáš. Stavím. Co je? Co se to děje? Jo, to jsou Robovy věže, no. Monkavé. Nebo já neutočím do tebe, já utočím jenom tady dojobám, to tady čistím. Já se cítím docela dost, Co? Ohroženě, no. Já do tebe nejdu. Ok, máš dobře. Spojenství, já do tebe neutočím, jo? Já jsem jenom čistil roba, takže on tady pustil na ty své lodě. Ano. Dobře, já... A co vám Rob udělal ještě jednou? No, on vyhlásil válku. Ano. Měla se válku, no. Z ničeho nic, po dlouholetém spojenectví. Nechápu, zradil. Naprosto. Chcete pomoct nějak? Jestli máš nějaký zlato, tak mi ho můžeš poslat. Jo... Tak jo, dobře, já ti pošlu něco. Moc toho nemám, protože jsem úplně v prdeli, ale tady máš 300. Dík. Rob bude ještě litovat. Tak. Robe, chceš pomoct nějak? Ano, Pavle, jak jsi na tom, prosím tě? Já jsem se obrátil proti Odette a Patrikovi, protože tady výraz jsem... To jsi udělal nějak moc brzo, tyjo, já toho moc nemám, člověče, nějaký... teďka. Co jednotky nějaký? Už jedeš nějakou armii? Ty vado, já jako teprve teď jsem nashromáždil dostatek kamene na to, abych měl hrát. Jo. Tak stačí říct, pošlu, ne? Jo, ty máš kámen? Já mám všechno. Co bys rád? No kámen, asi tak 1001 hrad by se hodil, no. 1000, jo? Tak počkej, zařídíme, není problém. Já se zavolám příbuzným do Hongkongu a hned to bude. Stavím. Jsem připravena. Ano. A dobrý. Máš to tam. Je, děkuji. Jsem připraven. Stavím. Pečka, Robe. Stavím. Stavím. Kde to bereš tolik šutrů, ty to prodáváš, ne? Ty víš, papírový prachy a plantáže v Brně, kámo. To netuším. Plantáže v Brně. Jsem naprosto priceless. Hej, dobře no. Jinak... No. Vy teda už konečně? Aha. Jako, snažil jsem se to tomu Robovito vysvětlit, že to je divný, ale prostě... Nějak se k tomu nemá. Jakože je divný vyhlašovat válku, nebo co přesně? No jako jo, no, že by to měl jako zase odvolat. Jo, přehodnotit. No, přesně já nevím, no, já už tam jako jedu teda na návštěvu pěkně, Květnamcům. Doufám, že mají to slavněný čínský polívky. Jo, já mám teď ten market tady, mimochodem. A jdu se s tebe, Herdyn, jak se nebo jo? Tam... Dičnu. Počkej, já jsem úplně... Aha, ty vole, to je armáda. Nechtěl bych být proti tomu, no. Já nemám žádný town centra. Jak je to možný? Jo, no chystám tady ofenzívu na Roba. Kdyby se chtěl někdo přidat ze zhora, ale Patrik jo, ze spoda. Jo. Jo, ty tam máš docela problémy, co? No tady musím nechat ty dělový věci, co na houby. Tak, tam musím obět. Jo, Herdyn docela traduje s Robem a tvrdí mi, že nemá žádný zlato. To je zajímavé. Počkej, co traduju s Robem? Nevidím, jak vám tam jezdí vozajíčky. Jo, tak to jsem si udělal jich pár, že jo, abych mohl. No? Já zatím jsem tak nějak příměří mezi všema, no, ale můžu to na ní pustit. No spíš mi pošle nějaký zlato, hm? Ty jo, okej. Kolik chceš? Co nejvíc. Tak. To jsem teďka vydělal. Jo, dík. Vašim službám. Jsem tady měla ten kanon. Kde je? Vykonám to. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Nebuď sráč a řekni Robovi, že po něm jdou, Pavle. Robe, jdou po tobě. Já to vidím, no, já to vidím. Buší mi tady na hranice, tak co ty vole, spojíš se se svojí ultimátní vietnamskou večerkou a povstaneme jako královice z českých to? Já ještě nevím, jestli mám velkou armádu. Jo, ty vole, máš dobrou pozici tam vzadu a já tě pokryju. Jo. A už Patrikovi tady ty vole topím. Počkej, jak to, že větší populaci jak 150 mít nemůžeš? Ne, to maximum, musíš pak vymazat Vietnamce. Teda Vietnamce vesničany, pardon. Ne, Vietnamce nemáš. Ježiši Kriste. Tak pár jsem jich podelítoval, no. Aby to víc houfnic. Ano, no ale jak to teďka budeme... Ale dobrý, ona Odette toho jako moc nemá, jo. Podle mě, ona je hodně bezsurek. Ty vole, ale ona teda na mě začíná dost tlačit. Jo. Takže dost. Kam to mám poslat teda? Ke Karlovu mostu tady. U Karlova mostu se rozhodne podle mě. Aha. Ty vole, tam je doslova most. No, ty si myslíš, že jsi tam prdel? Tam je doslova most, ale tak já tím vesničaj pomažu tady u Patrika, on mě stejně povraždí potom. Jo. To je teda zajímavý, čověče. To jsem nikdy nežral. Třeba nějaký surky, tak řekni ještě, no, ale... Já už budu hodně terovat. Surky nejsou problém. Tak se mi to líbí. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Rozumím. Já potřebuji něco, já pojedu hodně lučišníky, no. Odette má pajky a husary. Že by to chtěli nějaký naše pajky. Jo, pajky dělám, no. Teda, ježíšmarja. Ježíšmarja. Investuce? Nic, udělal jsem longswordsmeny. Akorát. To jsou na hovno, no. Ty vole, kolik ty vozový hradby mám. Co žádáš? Nikdy jiný moc, ale. To je crazy, počkej, já tam postavím kasárnu u toho Karlova mostu. A už ji tam jede, těma prakama. Já už to vidím, že střídavejší. Ty praky, no, hele, já mohu z těch husarů dělám fašírku. Jo. Jenom ona mi Odette prolomí bránu, no. To je trošku problém. Houfnice, oh shit, let's go. Co přikazuješ? Jak žádáš? Ano, pane. Rozumím. Let's go. Dobře. No nic, já si ubrám. Zahala partíčka. Počkej. Rozumím, ano pane, jak žádá, rozumím, ano pane, to správně, jak žádá, rozumím, žádá, ano pane, jak žádá, stříš ty? Co? Braky? Ty srny, střílit braky, no, ne ty srny, ale už jirvu. Ha, Karlův most nikdy nepadne. A kurva. Hele, co to je za díru? Ona to rozbila, no. Ty vole, těch pajků jako hodně, hradbu! Zavozovou hradbu! Já utíkám, no. Já utíkám k večerce, počkej. To je v pohodě, to je v pohodě. Jo. To prdele, ne. Ne. Ne, moje houfnice! Jo, do prdele, běž s těma dolů, běž s těma... Ježišmarja. Počkej k mým tam centru, no. V pořádku. Proč tomu nedávaj? Ochráníme. To je v klidu úplně. Děkuju. To je úplně v klidu. Ty šmaré. Jsem připraven, budíš. Dobrý, já začnu dělat nějaký lodě. A zničím Patrikův plán tam dole tlačit na nás. Jsem připravena. Stavím. Počkej, jsme sundali, ne? Jo, vyhrali. Jako protiofenzíva. Ano, let's go. Počkej, jde. Kde jsou ty hovnice? A kurva, hodně úsadů, moc úsadů. Ty vole. Jo, oni mají velký armor. Za hradbu kopíníku. Utoč. Ano. Na tom mostě je choke point, tam neprojdou dál. Zahala partníky. Kde jsou ty... Ona je dělá... Ona je dělá fakt jako hromadně, ty jednotky. Sype to, no, sype to. Teď je to ekonomická válka, no. Ingridko, děkuju ti za ty 2 do 10 předplatných. Oh yeah. Já tam nemůžu dostat vozy skrze ten most. Ale mažu ho. Ty houfnice se tam dostávají dřív normálně. Ano, stavím. Já musím začít spamat a posílám špatně. Ty vole. Sakra, ztratil jsem tam hodně lučišníků. Moje vozejky. Posílám svoji mocnou vietnamskou flotilu. Sakra. Počkej, dělám ty... Když ty halapartníci se mi nedělají. Ne, ty vozový hradby tam musíš nějak to... pošéfit. Ty vole, ty jsou docela dobrý, no. Tak teď je to trošku průser, ty vole, já ještě se snažím. Dobrý, Patrik nemá síč, ale Odette má hodně bombardek, no. A je blbý. Ty vado. Co žádáš? Oni to fakt jako spamujou. To je spam normální. Ty vole, těch je tolik. Prdele. Co teď? Jsme zvyklí farmit, ne? Takhle bojovat. Jo, no. Počkej, ale ty to zatlačuješ tu kavalérii. Jo, těma pajkama trošku, ale mě jich nemám moc. Já je tam taky posílám jednu za druhou, no. Tady ti stojí vzadu pajky. Já tady taky mám někde skovaný jednotky, já nevím o nich. Ty bombardéři. Zkusím sejmout houfnicí. No, už to protlačili. Do prdele. Kde tam je flotila, sakra. Se fláká flotila tady. Máš nějakou defenzí? Aha, já mám... Ty vole! Já mám asi tak 20 houfnic tady vzadu. Ty vole! Okej, máš nějakou defenzivní pozici? No já mám dole lodě, ale on mě Patrik zablokoval dokem, takže nemůžu poslat ven. Tak já mám defenzivní pozici na u Brna, jo, já si vždycky můžu stáhnout na to Brno, ale... Já to tady pošlu k tvýmu hradu, no. No. Jako průsere, jak ona projde s těma bombardama posranejma, to je blbý hrozně. Já na to mám ty houfnice, jak mám fakt plnou prdel. OK, tak počkej, tak se šetři, já teď dělám spoustu pajků. Tady ze zadu, co to je za město na tom severu Čech? To je Liberec, ne? Nehovno, nebo Odette v Liberci, já jsem spíš... No, to je jedno. Kde jsou ty... Pardubice, jo. Neříkej mi, že jsi mi tam poslal na smrt. A už jdou ty bombardéři, tak já to... Jo sakra, já jsem ztratil večerku, já nemůžu obchodovat. Jsem ztratil obchod. Dammit. Tak kde beru tolik... Dobrý, střím jejich bombardéry. Jo, posílám tam ty pajky, co mám. Kurva. Já potřebuji na obranu taky pajky. Hej, beru tě tam ze spoda. Jdem to, no. Do háje. Mě hrozně máte, jak ona je fialová. Já jsem zelený, já jsem vždycky fialovej. Aha. Defense děkuji za suba, no? Rise of Nations, možná někde jindy. Tak chce to víc vozových hradeb. Děkuji. Ježiš. Teď to začalo jít solidně, Denk, tohleto. No, trochu ho rozebrali, toho Roba. Ale to nevadí. Doufám. Tady máme další pajky, děláme další vozový hradby, už jedou. Ty vole, co to je? Jak to, že to produkujou tak rychle? Jsem připraven. Ano. Já za chvíličku přijdu o zdroj zlata. Vlastně já už jsem o něj přišel. Robovi zničili večerku. Co to je? Kurva, Odette už tady staví, tady úplně jinde, no. Ty kráso. Že jsem nepomohl defense reku za suba, já jsem mu pomohl. Ty vole, ty galeony. Tak to jsem zvědavej, no. OK, Robe, chceš to nějak spojit teďka, oni to stáhli. Stále to, no. Já jsem vám všechno přišel skrát. Já mám teď tam na té řece, já mám na Vltavě 25 galon. Ale ona tam má hrad, takže já nemůžu poslat ho zopředu. Já to tady... Vole, ta Odette si tady postavila prostě svoje město najednou. Jo, no. What the fuck? Lol, já se mi to smazal úplně. jo, ty máš super counter. Ty vole, já jdu, počkej, já si vypadám taky na tom Patrik Sode. Další vozová hradba. Jsou tam spolu ty vole, no, volaj si tam. Počkej, co to? Volaj si. Ona mě jde těma pajkama ze strany. A. Ne, kurva. Maj hodně, já musím sundat ten hrad a pak můžu těma loděma udělat advance nějaký tam. Ty pajky úplně zmizely. No. Ale zbavil jsem se jich. Houfnice furt mám, no, těch mám hodně. Ty vole, bez těch pajk to je špatný, no. Plantáže v Brně stále. Bez těch pajk to je velký špatný. Robe! Co je? Kde seš? Pomoc! Jo, takhle ty vole. Tam je taky znal teď. Máš vůbec nic, jo? Nemám nic. Mě už tam jdou ti halapartníci, no. Naskamuji na svém skirmy, ale to není úplně dobrý, no. Týhle situace. Vole, to je... Já mám kanóny, já ji zkusím tady dělat do toho už hradu. Už jde po nich, už jede sejmout. Já potřebuji získat ještě čas, ty vole. Já ani nevím, jestli těma houpnicema pomáhám. Jo, určitě. Dobrý, ty hlavní když... se super, já to zvrátím teďko na té vodě. Jo, jsi si jistý? 100%. Tady tři kanonový galeony. Ona úplně asimilovala tvoji vesničku. Úplně asimilovala tvoji vesničku. Já to zničím všechno. Prej máš teď na streamu dvakrát víc lidí než Sasha Grey, tak gratuluju. Tak tenhle content je porno. Ona už nedělá porno. To byla chyba. Dobrý, hele, odříznul jsem jí od toho mostu. Už nemůže jít dál. Je pěkný, a tady má halapartníku jak na stranek. Já tady prostě spamuju ty skirmisher jak hajzl. Já tady spamuju ty halapartníky, no. Blbě, že já můžu podjet pod Karlovým mostem vůbec. Můžu bych udělat víc vozů. Jo, Patrik dole moje ještě houfnice tlačí. Furt jako existujou. Patrik tady začíná nám tlačit ze spoda, ty vole, to je trošku otravný. Ty kam to posílá ten Patrik? No. Jaj. O nic, začínám dělat za spajky. Odette se mi snaží dobít Pardubice, vole. Těma loděma hodně pomáháš, no. Tak já jsem tam odřízek dobře, ale zase všechny ty budovy asi nezničím. A vrátám to teď dělám, fakt hodně to dělá. Já vím, že ty houfnice dávají friendly fire, nejde nic prostě. To je hodin. To je cena za svobodu prostě, no. Jo, no. Musí být nějaký oběti. Ale získali jsme to zpátky normálně. Jo. A kurva, Odec se mi snaží mangonely otočit na lodě, ne. Shit. Ježišmarja, já si fakt střím do nich těma houfnicema. Těch beranidel tam vyspamovala. Máš novou večerku? Jo, to nevadí. Já ji to zničím. Jo, už mám novou večerku a jedu pajky. A hlavně Brno prevails. Já i to tady zničil, tu její novou Prahu, nebo co to bylo. Akorát se trošičku bojím té kavalérie, co tady posílá z boku. Jako jo, no, ale... Ty vole, těch halapartníků mám. Prdele, já přijdu všechno loďstvo asi. Já to pošlu na ní. Okay, možná druhou jednotku. Ne, houfnice ne, nestřejte po nich do prdel. Dobrý, pysl mám své halapartny. Jo, já jsem je zlikvidoval, tu jeho kavalérii. A její. Tak co ta těžba, ty vole, co ta těžba? No, nic moc, ty vole. Dobrý, hele, ber houfnice, ber vozou hradbu a jdem na ní pušnout. Jinak to nevidím. Kurva. Přišel jsem o lodě. A mi ty houfnice vzala z boku jedním bombardérem. Pěkně vychceně, no. Už máš druhou večerku? Jo, počkej, já ji ztratil zase. Počkej, jak víš co, vybudu ultimátní večerku dole v Brně. A ty máš kde nějaký market? Mám ho tady... Počkej, mám ho? Já jsem právě přišel, ať se mnou. Jo, mám ho tady, no, já nevím, jak to pingnout, ale... Kde máš tu svoji večerku? Tady dole u Brna ji teď stavím. OK, tak já to tam pošlu. To je jediná věc, co dokáže nám generovat zlato teďka, no. Hele, můžeme tlačit na mostě, Odette nic neposílá, je v ouskejch, myslím, že bychom měli. Já mám spoustu pajků a spoustu skirmů. Kombinaci s těma tvýma houfnicema jí dokážem dobře poslubit teď. Jo, já jsem o pár houfnic přišel, no. Ona jako dost ještě zainvestovaná v těch husarech, podle mě. Už jdou. Ty ale proč je... Pojď, to se bojí. No to ty vole. Ty myslíš, že posílá aha. Ona postavila counter na to, počkej, já to těma houfnicama musím sejmout. Jo, počkej, ono to možná půjde. Ale potřebuji ty mangonely rozbít, no. Jo, jdu na to houfnicema. Vidím monka a kurva. To neslyším rád. Prostě ho zabíl, lol. A jo. Jo, mě skončily ty houfnice. Ona mi překonvertovala moje houfnice! Aha, kurva. Ona to překonvertovala, ale úplně plošně. Dobrý, já ty vole monky beru. Nebo dvě, já to nepoznám, asi dvě. A nic vole, já tady ztrácím. Já dělám další houfnice. Ježiši. Kurva. Já už nemám zlato. Ano, rozumím. Co přikazuje? Já už nemám zlato, Robe. Já už jsem dostavil. Kde máš ten market? Pojďme rozjet obchod nějaký. Jak se to pinguje? Alt F. To ten mních. Teda tady to mám někde, no. Střebuji tam nahoře někde, já ho nevidím, ale. Mám poslední houfnici tady. Ale už jdou další. Další dvě. Jo, tlač. Tady docela těma pajkama teď dělám to, problémy. Ona si postavila klášter na úplně tom samém místě, kde jsem ho měl já. Ty vole, taková hereze. Jo, no. Tak to v žádném případě, no. Odkud mi to konvertuje? Teď už odnikud, myslím. Ty vole, konvertovala vůz. Jo, Patrik má crossbowmeny ještě, lol, ten noob. No, my už nemáme nic, Já ty houfnice stahuju, než je ztratím. Stáhně, no. Ty vole. To je asi GG. Jako ty bys taky mohl jet ty monky, jo, ty máš jenom za jídlo, máš to vyzkoumaný, ne, tu technologii? Nemám. Aha, škoda. To je dobrá technologie. Hej, kde je to zlato? Já furt nemám zlato. Oni teprve doběhli k tobě. Patrik mě to už tady ničí těma elitníma skirmišerama. Hlavně ten tvůj market vůbec nevidím, ty vole. Aha. Můžu ještě jednou pingnout? No teď ho zničili. A. On jde z jihu, Patrik, totiž. Dobrý, já jdu proti němu. Teď si nemyslí. Hej, ty tady máš zlato. WTF? Kde? Není už ne, nebo je ještě někde zlato? Jo? Jsem ti ho pingnul. Já to nevidím. Myslel, já jsem zmatený, ta mapa je hrozně velká. No nic, tohle vystrkuje růžky, vole. Sami pajky. Já už nemám kam to, no tak to je, to už je konec, no. Asi jo. Ale a Odette je nějaký profík, nebo kolik má elo? Je hodně dobrá, no. Takže je on trošku lepší jak my, asi. Ale my furt máme ještě jednotky, ještě bych to nevzdával. No máme, ale tak ona jich může mít neomezeně. Ty vole! Kurva. To prostě nekončí. Evi Krej, děkuji ti za 1200 korun. A děkuji všem ostatním. Děkuji všem ostatním. Za veškerý donaty. Seržanta Naváčko, děkuji za 22 měsíců resubu. Maidmane, děkuji za 14 měsíců Kuli, děkuji ti za suba pro Veronikos. Raspre, děkuji za 30 korun. Ahoj Pájo, vše máš plánu hrát, jo, to jsem říkal. Vykrejží píše, všechno nejlepší Pájo, nech si každý den najdeš důvod na úsměv People. Děkuji moc. Děkuji moc. Moc si to vážím. Ice Makey, děkuji ti za 17 měsíců, všechno nejlepší přeji. Já jsem rád, že to vyšlo zrovna takhle na norský Herlav. Tak jako vyšlo to, protože je takhle resub, jasně. Šmudla Pít dává 30 korun, hej, přeji vše nejlepší, zdraví. Lásky, ty narozené, abych daroval víc, ale ten k tomu, že pozitivně končí status studenta, tak radši budu šetřit. Radši šetři, ano. Exosi, děkuji za 50 korun, že to dal 30, jsem tady dal 300 bitů, Kuli, děkuji za 2 měsíce, Jaku Zaxel, děkuji za 200 bitů, Blaze, děkuji za suba. A to je snad všechno. Jo no. Já jsem bez zlata. Ano, ano pane. Já jsem bez zlata jediný. 100 korun Pepi, děkuji moc. Pepi, zrovna dohráváme, ale jo, tak třeba někdy to vyjde. Koupium. Ale za Čecho můžeš vyrábat hen kanonírovat, ti sloupí aj na koně, aj na pikemenu, rozbil by se ho jak chlapca. Jo. Tak on nám vždycky může stavit něco jiného. Co je, co dělá ten Patrik? To, že tvoje tady marný panický snažení nemá cenu, jo. Koukej, že začít solido zad, vole. Jinak jsme všichni v prdeli. Ale budou nám vždycky vládnout Čechám, vole. Já nejsem krysa, ty vole, nezradím jako, hele, sorry. Děláš si prdel? Jo. Ne, já tak ještě já bych zradil, když se mu to hodí teďka takhle. Tak se ti to hodí, no, tak se ti to hodí, ty vole. Ale víš ale co, já musíš jsem to brát tak. Se radit, jako. Jak jako, já jsem... Musíš to brát tak, že když budeš proti Odette sám, tak nemáš šanci. Ale když budeš proti jednomu z nás... Tak šanci máš pořád, my už nemáme jo. Nic ani jeden. Mě to nevadí, já klidně potom hodinu dostanu přes píču, jako, ale nezradím jí prostě, sorry hoši. Ty vole. Co si říkáš chlap, místo toho, abys zariskoval pro první místo, tak se spokojíš s druhým, ježišmarja. Tak jo hoši, ale snaha dobrá, ale žádný snitch nebude, sorry. Ty vole, Patriku, teda jako nevím, no. Ty vole. Jako máme šanci, ty vole, ještě, ale. Můžeme si ty Čechy rozdělit třeba, ještě můžeme třeba hodinu tady klidně jen tak si farmit. Můžeme mít třeba 10 let míru, jestli chceš pak. Já jsem zapomněl, že ty pikemeny můžu vyrábět z jídla a dřeva. On šel pryč, vole. Já tě co můžu podporovat těma pikemenama. Anonyme, děkuji ti za suba. Jo, ty tady nepíšte taky ty pajky tam. A ty pajky taky ale tam, ona to vyrábí, ono jí to taky nikdy nedojde prostě. No takže ona taky všechno dělá z jídla, nebo co stojí ti husaři? Jídlo jenom. Všechno stojí jídlo, dřevo už jenom teď. A jediný zlato je z tradu a tím, že ona je furt s tím Patrikem, vole, tak ona má i zlato, jo. Takže no může jasně. Dělat ty. Tak já už stavím taky večerku, no. Do it. Ano, rozumím. Akorát to jako nám Pardubice asi... Aha, Pardubice not going strong, vole, ona už našla Pardubice. Prdele. Počkej, kde máš Pardubice? Nahoře? Ale tady, Pardubice, Brno. On má nějaký zlato z relikví, taky pravda, no. Tak hele, už mám market druhý, tady ho můžeš dát. Hele, já zkusím jít taky do těch husarů ještě. Máš market, jo? Ty ván, mám goldy. Prodám dřevo. Blbý, no. Dělám trade kartu, jak nasranej. Z Prahy je pustina, no. Ale ani už ona tam nic nestaví. Ne. Když myslíš, že zvítězila. Já měli jsme útočit spíš na Patrika, on by se z toho víc pamatoval. To asi ono. Ano, můžeš. Ano. Tak, hele. V Brně začne teď vznikat masivní jízda, ale masivní. Jo. Já v Brně postavím jízdu, jakou nikdo neviděl ještě. Takovou brněnskou kavalérii nikdo nečeká. Postav si trade karty hlavně. Už je dělám, no, už je dělám. Když já mám tolik dřeva, tyjo, že to můžu všechno prodat na zlato a jsem úplně... Jsou ty tributy. Co? Tributy, what? Jo. Aj. Dele, tady to vole. Za všechny ty donaty na to šíst. Bahomar giftnu, pardon. Bahomar giftnu suba 6ZKK9, Anonymous dal Anxious Gaming, děkuju. No keda 50 Kč a hledě, léčím se na koinách, chci ti poděkovat, že mi drží dobrou náladu, jak v nemocnici, tak doma užij si narození. To je strašně pěkný, děkuju moc. Budete dej mu suba tomu Nokerovi, jestli teda gift, teda donatoval za svůj ten účet. No jaký je plán teda? No hele, já tady dělám pajky a já teďka dělám spoustu scoutů dole u toho Brna. Brna má lehkou kavalérii, ne? Jako nejsou to husaři úplně, rozhodně nejsou jako ty od Odette. To slova jsou vole hodně slabší, ale... Já bych mohl zkusit začít dělat ty... Šmarja, to zničím. To moje pověstný vietnamský jako už začíná fakt na tom být zlá, no. Abych měl začít dělat ty hankononíry. Ale nevím, no. Nevím, čověče. No, ale co musím hrát tady? Jo, mám tady ještě bylo to zlato, aha. A ty ovce všude, ne? Tohle čím koupit toho Patrika do prdele? Takže on se nedá koupit prostě. Nedá se koupit, no. Někdy neodstupí. Počkej, a proti čemu posíláš tu lehkou kavalérii? Proti Patrikovi, do jeho eka chci jet. Jak si jdeš přes Odetiny halapartníky, no? No jo, do prdele, ale já mu jedu, to je v pohodě. To je brněnská kavalérie, to nedožene nikdo. Já mám zase hodně houfnic, ale prostě jo. Jako... Nevím no, ty trade karty dělají hodně zlata. Usáš je taky, jo? Vyrábíme. Jo, to jako asi moc jako neto, no, nepotrestáš. Ale hele, já jsem pajkama zel tam Odette do farmy. Pražský. Pražským hrad. Zaráhy, Kýhy, děkuji za na měsíce, Sememi, děkuji za 100 Kč, s tou jízdou to má blbý, Brno je teď celý rozkopaný, denní stavba jsou kolem, takže jízda neprojede. Kurva. Jo. Ale Patrikovi teďkon udělám, vole. On bude čumět. Ano, bojujme. Ti říkám. Nikdo nečeká brněnskou kavalérii. Já těma houfnicema jí zatopím. Ničím její halapartníčky, kterých může mít miliardy. To jí ukáže. Ty vole, Patrik tady má... Já nevím, Robe, doma, jako... Jo? Aha. On má jednotky, vole. On má doma jednotky! To je krysa, vole, on klidně by mohl tu bude porazit, vole. To je hajzl, podívej se na něj. Zasranej kumán. Ještě jak tě kajtuje, ne? Ty, ale vy se tady pěkně oddělení tou řekou, jako tady... Jo, tady vůbec není kde překročit, vám může jen prostě střílet a... No ona jde... Ona jde člověče skrze ty tvoje hradby, no. Jde, no. Rozumím, ano pane, jak žádáš, rozumím. Nic. Drobku děkuji za 10 měsíců, Šídlo děkuji za 30, Vantis děkuji za 2 měsíce. Hype train je zase tady. Ty vole. Ty vady, já už bych to měl pomalu končit, ale... Ano pane. Tak já děkuji ti za suba. Že tam máme jít na lolko, anebo to mám ještě zkoušet, já mám pocit, že tu Odette neporazíme prostě, no. Ano, pane. Rozumím. Robe, kam jdeš? Ano, tam ne. Rozumím. Já jsem nepustil dovnitř, já jde otáte v podě. Já bych asi kapituloval. Asi už tak, jak vidím pomalu, no. Ale pak musíme ještě sledovat, jak si vytřepil s tím Patrikem. Ano, pane. Tak to bude asi instantně, ne? Jakože on to hned líbne ještě, on to úplně designé. On jí prostě odevzdá Čechy, ty vole, jak my Němcům Sudety, ty vole, to je v prdeli. Fakt. Podplatit Odette proti Patrikovi. My bychom jí leda mohli vyplatit, aby to vzdala ještě, že bychom jí třeba nagiftovali suby možná. To by možná byla strategie, no? Jo, no. Týpečku, jako suba. Jako s tím marketem, ty suroviny nikdy nedojdou, že jo? Nedojdou, no, já jsem úplně nepočítal, že takovouhle late game, já jsem blbej. Já jsem se brzo vzdal svý výhodný pozice. Ale já jsem myslel, že zachráním Jorana, ty vole. Ty jo, Joran, no. A ona háky úplně zmazala. Ups. Já jsem ti, jak jsi zničil bránu, no. To nevadí, no. Tam už to jde s prstem v nose totálně. Řekni, že máš její fotky, pokud se nevzdá, jak to líkneš. Tak to je docela ne, to není kýpo, ale creepo, vole. To je docela nekorektní, no. To teda, vole, běž si dát facku. Prdele. To je v prdeli, no, on Patrik si udělal hroznou spoustu těch ty vole. Vole. To je v říti. To je dobrý, no. To je bez šance. Ustodiane, děkuji za 100 korun, Cibi děkuji za 60, Tompe děkuji za 500 bitů. Ty vole. To nejde prostě. Ty kráso, no tak Patrik si vás přijel, no. Já mu tam pošlu pár těch koulí. Ohoho! A tak to mi dělá radost tohleto, ale. On tomu uhejbá. Jo. Jo, tak za to to stálo, mu ty koně všechny postřílet. Jo. To máš za ty halapartníky, Patriku. A 50% se pokračuje v AOEčku, jenže ta borka je strašně najetá proti nám, my už nemáme vůbec ekonomiku. A jedeme jenom čistě na tom, že prostě traduju ty věci, ale to mi brzo dojde, to dřevo. WTF? Počkej, co to je? Co to je? Hej! Počkat, ale tak já chci být taky spojenec teda. Já chci být taky kamarád. Budeme všichni kamarádi. Já už nic nechci, já chci jenom nechat si Brno. Já si myslím, že já to udělám velice jednoduše a vyhlásím teď válku všem. A hey. Aha. OK. Let's go. Ale ještě chvíli počkám, to byla taková jenom předzvěst toho, co se může stát, jestli... Jo, takhle. Patriku, vidíš to? Vidíš to? Jestli... Vidíš to, ty vole? Může dělat, co chce, prostě. A my na ní medem, vole. To si děláš srandu, ne? Takový já na ní nechtěl medem, já jsem věděl, že to je hrozba hned od začátku, ale nikdo mi nepomohl, radši jste se s ní kamarádili, vole. Jaká hrozba, já tě zachránila, tvýho posledního zasranýho dřevorubce. Vlastním katapultem jsem tě vysekala z té šlavastiky, do které jsi se dostal svým neuváženým chováním. Ty vole, Češi tady povstali z popela. Já ti moc děkuju, ale to byl prostě pro mě vítězný scénář, no, bohužel se nepočítal s tím, že v tom budu sám ještě proti Patrikovi. Tak... A taky se doufám, že Joran se připojí, ale ten by chtěl mít nejradši příměří se všema. Joran byl takový přezdi sráč, no. Přesně, Joran tě bytkáme se všema, vole. Já jsem aspoň věděl, co chci, já chtěl jenom prachy a místo toho jsem dostal krve prolití. Jo, Jo, prachy. Vyvado. Čiže se by tam... Kleino, děkuji moc za hosting, moc si to vážím. Pozdravte Kleinu v chatu. Kleina rejta, pane bože. Pomoc. Jak mají ty mačety. Víte co, jděte všichni do prdele. Já tady, vole, já vás tady zásobuju. Jak žádáš. Robe, okay. nějak se mi to Brno zalíbilo, hele. Nech Brno vejt, jo. Takže válka pokračuje evidentně. Říkám si, jo, hele, sil. Moje plantáže jsou moje plantáže. Co mi Odette zatím dobrý a už tady když tak jako... My dobrý, nebo? Jo? Když tak co? No, mám tady svoji katapulty vynáhodou. Na kasárny a tak, ale... Ne, v pohodě zatím. Jako ten obchod s tebou je výhodnej. 300 bitů od Matečce Knedlíka, děkuju moc. On mi útočí na mlejn. Na mlejn? To snad ne. Na kemp. Takže Herdyn jako to? Tyhle ty všechny tady, ty vole. Já už mám hrát lolko, já chci vyhladit někoho teda. Okay. Pak vyhladí někdo mě. No, kde je Herdyn teďkon? Tamhle. No, útočí na Brno, že jo? Takže já tady volám své ratanský bojovníky. A... Prdele. Jo, já tady neprojdu, co? To je tak Hodonín Mikulov, to je jedno, je to Brno. Jo, no já jsem taky trochu zmatená z toho, kde? Radionejku za suba, děkuju moc. Kde jsou ty? Kde jsou ty hrady? Zničím je všechny. Zničím vás všechny. Rob nemá vůbec obléhací zbraně, v prdeli. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Rozumím, ano, vašim službám, ano. What the fuck? Tu klávesnici se fakt blbě zvyká. I palác je pod útokem. Ty houfnice jsou ale strašná, jako vy na to musí nervnout, to je prostě, to je hrozný, ty vole. Jo. Co děje? Ty vole. Co drsný. První běženský hrad dole. Bojujte mi zničení rákosníci. Robe! Ne, oni se tak jmenujou, oni jsou doslova Ratan Archers. Ale nebojuj, nenič mi ty katapulty. Je takhle, já myslím, že to je za moje rasově nezabarvený útoky. Ty vole, kolik toho má ten Herdyn. Ježíšmarja to poslal do těch halapartníků. A hlavně, že bránit se znemohl. No on to udělal chytřeno, on to stavil pomalinku, že jo. OK, no, tak tady to je můj last stand u Brna, ty vole. Tady silný mikro jedu. Jinak na mě se kouká máma tady v chatu, takže musím být. Zdravím. Dobrý den. Zdravíme. Proč nezničili ten hrát, ty houfnice? Hej. Hej Patriku, ty já fakt prostě... Nevím, kde kdo bojuje. Ne, já jsem s tebou, vole, já jsem dělal spojenectví, ty vole. Dobrá, no, co se dá dělat? Jo, prostě. Takhle, aha. Pardubice padly. Takže já jsem, proti Patrikovi hraju zase, jako vždycky. Jo, Patrik je tady. Ne, nezabíjej ty plantážníky, já to vzdávám, on vraždí moje plantážníky. Ne, už na ně nestřílej, nech je bejt. Jsou mý, nemají zbraně. Takže víc houfnic do Brna. Počkej, Patriku, kam jedeš? Ne, ty vole, nikdy bych nevěřil, že se takhle postavím za Brno. Počkej, aj Odette je proti mně. Tak, jedeme full. Jedeme full. Ale Rob pojde dřív jak já, to je prostě... Můj goal. Ale počkej, kam jede ten Patrik? Patriku? Omlouvám se, Odette, ale... Počkej, my jsme vyhráli. A co jsem vám udělal já, ty va... Mě Rob zradil, já se mu mstím a vy jdete do mě. Co to je? Počkej, hele Herdyne, co kdybychom se spojili? Jo, klidně, já přestanu bušit do hradu. Okay. No, ten Patrik, tak já jsem to vzdával. Já se musím jít vypořádat s Patrikem. Herdyne, si můj spojenec. Ty vole, no jasně, jak se jí to hodí? Ty vole, jak se mi to hodí, já jsem tady nejvěrnější celou hru. Ale, já jsem taky tešel dlouho. Já byl, ty vole. Kámo, oni mi udělali z Brna úplný Fallout tady. Černobyl, ty vole. 15 houfnic, no. Ty pičo. Omlouvám se všem Brňákům, no. Snažil jsem se zdát. Nevidím. Počkej. Ty vole, ten Patrik těch kipčaků. Oh shit. Hodně dlouho zvydělával koruny na to, viď Patriku? Ty vado. No a to je přesně ono, vole. Ale ne, Odette jsme dali dobře, ale už se to musí nějak rozhodnout, no. Já jak vidím to Odettino město, tak si říkám asi, že budu neutrální. Ale to má hodně, no. My jsme mohli pomoct právě. Jo, já ti pomůžu. Jo. Už jedu. Jo, jo. No ale ty tady bojuješ furt proti mně. Jeď, Patriku, jeď. A jo, já jsem si to blbě nastavil, promiň. Jo, Patriku, jasně. Patriku, vyzkoumej chemistry v univerzitě ještě nemáš. Takhle. Jo, Robert! Doříti. Kde je ten Rob schovaný? Já ho mám furt, aha, do prdele, já měla furt Patrika jako spojence, snad ne. Aha! Tam s kipčakama v jejím městě. Nice. Ty husaři jsou hrozný, ty jo, hrozný. Jako ultimátní trash jednotka, no. Koukám, že si ještě ušetřila nějaký goldy. Ježišmarja, já si to furt nenastavil, pardon. Tady to máš, Patriku, vole. Kdyby jsme se domluvili včas, vole, tak... No, tak prostě to, no. Normální gentlemanskou hru tady a teď konečně se necháš zahnat, ty vole, od husara. Nechala se... Aha. Ty vado. No. Dělej, Herdyn, jdi do ní, vůbec se s ní nemáš. Počkej, ale... Patrik to vůbec nemá pod kontrolou. Ty už nežiješ. Ne, já jsem už v prdeli. Rob je tady ďáblík na rameni. Ale dobrý, tak já tady jdu líbnou čet. Já se spokojím s tím, že budu druhý, já nemám přehnaný ambice jako vy. Jordan si mě žádá teda Joran. No. No, Patrik už je bez vojska, no. To já si tady takhle porobím Roba. Oh. Jo, body na první dojmy, promiň, Flektorát tě neposlal, počkej. Mám je, moment. Proč koupeš do mrtvýho? Protože se snažím nějakým způsobem skončit jako člověk. A ne jako mrtvola. Pěkně. Počkej, Rob zmizel! Co přikazuješ? Ano, pane. No. Rob zmizel, jo, Rob šel nahoru. Patriku, já ti pomůžu. Rozumím. Do hrobu. Patriku. Do hrobu. Patriku, to dáme, bojuj. Proč někdo nechce, abych vyhrála já? Protože je to moc jasný, že vyhraješ ty. To je ten nejvíc na fajmera. Ty vole, co to tady jede? To je houfnicová paráda. No, tak, já mám zatím jednotek ještě hodně, ale máme poschovávaný v hradech, no. Jo, takhle, jasně. Protože ona to tady rozjížděla. Počkej, Odette, jako... Jak je to možný, že já nejsem schopný dělat mikro jedné armády a Odette tady jede prostě bitku na dvou frontách? Jo, to bylo omylem, ale já tam nekoukám. Aha. To jsou jenom ty mé jednotky. To byla dobrá nějaká náhoda teda, jestli to vypadalo jako, že mikruju. To je pěkný, je tam jeden halapartník, ničí moje houfnice. Ty brďo. Co se děje? Co se do prdele děje? Tak mikruješ nebo ne? Já? No? Ne, vůbec nekoukám, co se stalo? Kecá, hele. Umřela mi polovina houfnic. Teď jsem se koukla, ale hned jsem všechno ztratila. Tak. Hrad je dole, pokračujeme. Jak seš na tom, Patriku? Jsi zničil? Až mi tady drtí, no. Nechceš spojenectví, abych viděl, jak moc tě drtí? Já to nesmím vlastně ani dát. Aha. Tady silná, to je co svém. Ty vade, mě už ještě suroviny kompletně. Jak to máš? Katapulty, pěkně no. Už jeden tam zbyl. No. Tak, pak seš. Co ano, rozumím, jak žádáš, posílám, co mám, jo? Tak. Okay. No nic, tak děkuju za hru, to je hodně, pěkně. Pěkně. Vzdáváš se? Jo, já jsem poslal všechno Herdynovi, aby se to měl trošku vyrovnaný, jo? Tak GG, Patriku, počkej, cože jsi mi dlouhodobý spénectví. Cože jsi mi poslal? Já jsem ti poslal suky. Jaký? Zlato. Kolik? Zlato, maso a nějaký to 1000 asi, já jsem víc už neměl. Wow. Ty vado, tady dřív bylo Robovo město a teď tu stojí 3 kláštery, ty vole. To je fakt crazy, jak to děláš, ty máš nějaký makra, ne? To 7 kamene, no, vlastně, ty. A tak dobrý, já mám velkou armádu, to dám ještě. Jo. Koupium. Jsem připraven. Jo, potřebuji víc houfnic. Pavle! Tam byl Pavle! Já si tu armádu zabiju vlastníma houfnicema, než tam dojdu. Tak co, Patriku, vole? Dobrý to bylo, no. Co pak, Robe? Budeš jim... Kleina ještě dropnula 5 sabíků, děkuju moc. Kleinu, já jsem ti psal na Facebooku, jestli se nechceš taky zúčastnit něčeho a ty jsi mě dala... Já jsi mi dala zobrazeno, no. A. Já chci poslední bitvu tady u mostu. A končím. Kde mám vůbec tu pěchotu? Já nemám vůbec pěchotu. Ano, tak, tady držte lineu. Tady držte lineu a nechte dělat houfnice svou práci. Barucho, děkuji za 2 suby, děkuji moc. No počkej, ty si Hedu taky potahal, to jako. Ale jako získal zpátky Prahu. Zase. Jo no. Přesně. A do prdele, co to je? Ne, ty máš taky houfnice, to neplatí. No nemám houfnice právě, mám horší. Tak. Ale ty umíš mikrovat, já s nima nemůžu hejbat takhle. Ty jsi toho posrál. Musíš si je přes téčko. To je ten attack ground. A to vlastně dělá co? No, že tím střelíš přímo tam, kam zmáčkneš, takže to můžeš zmáčknout jako dopředu, než on. Jo, ještě takhle mám mikrovat, jasně, že budu střet na místo, kam pojede. Jo, to mi říkali pořád ty ještě tu lidi, to Patriku, používej ty vole tohle to. Aha, říkám, aha. A tak ground, no, ty vole, neděláš moc zadarmo, ty vole. Ano, přikazuje. Nevyhnula se. Kámo, lidi byli nasraný, že někdo jezdil po Karlově mostě formulí a Herdyn tam jezdí tam a zpátky vozovou hradbou. Tak to je historické, to tam patří, to je akurátní. No však to je to česká mapa, ne? Přímo. To je z toho Tatejsku, ne? Myslím. Jo. To znače. Jo, to je ono, čet. Ne, to jsou... A ty houfnice nesnáším. Odette by bez Patrika byla dead, no já nevím, jak by se to tam jako mlátilo, protože já jsem hnedka vedle Odette, takže... No jo, zachránil si prdel, já jsem jí tam taky do spoda. By se Joran se mnou spojil. Já se mě snaží vytáhnout, určitě. Tak já teda jdu. Tak si ty Čechy řízněte na půl, no. Jo, to by bylo fair, si myslím. To by bylo, myslím, fair. Co bude dělat? Můžeme být první oba, mě to nevadí. Ne, ona totiž do tebe nejde, protože nemůže. Herdyn, ona nemůže, ona ví, že nemůže do tebe tím. Jakože si... Ona nemá. Že si nevypnula ty spojence, jo? Ne, ona blafuje. Ježíšmarja, ta kavalérie. To určitě sejmou ti moji halapartníci, oni counterujou kavalérii. No, máš jich tam 10 nebo kolik ne? Jo, no. Další jsou na cestě. Oh shit. Počkat, tady mám dvě ovce, tady mám taky dvě ovce. Ty tam pošlu taky. Ne. A určitě to vyhraju. Narvej do těch ovcí TNT a pošle tam. No, nebo přilep na někopíte. Došly mi suroviny. A už jsem měl 20 minut hrát lolko, takže jenom kvůli tomu to zdávám, jinak by to byla určitě dlouhá bitva ještě. Gratuluju vítězství. Díky. Tak, gratulka Odette. GG, no, GG. Bez vás bych to nezvládla, když jsem stoupil zde pozdňa. Dobrý, já jsem pojel do statistik, to mě docela zajímá ještě, tyjo. No, já se na těch statistik radši koukat nebudu. Sorry, Jorane, já jsem tě snažil vytáhnout ještě, no, ale... Já jsem si říkal, že jsi na mě regulérně vysel, že jsi mi namazal šlehačku kolem papuly a potom vykusí prdel. Já jsem ti nadaroval peníze a nemůžu to, že ta tvoje, vole... Já jsem teda nečekal, že se do toho pustí Patrik, no. My jsme tam byli fakt blbě vedle sebe, no, jako, a zase spojenectví se všema, jako, to je takový... My jsme tam byli vlastně všichni vedle sebe, kromě Roba, že jo? Jo, byl v Praze, no. No, já jsem se potřeboval co nejrychle přiimpit k Odette, ale nevyšlo mi to, no. Jako, ale já jsem se chtěl... rychlejší, no. Já jsem se chtěl hlavně zachránit tím, že já jsem... Klajna, a sorry, já hrotila svatbu rodinu, pohodě, stane se. Anter Wasserman, děkuji za 60 korun suba u a Mourampe giftou furt tady, no, takže tak. Hovno. Narazil jsem v Ústí na Odette a tam mi rozjebala, takže... Já jsem to viděla, když jsem utíkal, no. Takže říkám, no, to prostě byl takový jakoby marný pokus o záchranu, ale... Jinak jsem celou dobu tady říkal, že ten koncept je skvělý, že se mi líbí, že najednou to Age of Empires má úplně jiný feeling. Jo, mě to bavilo jak svině, já bych to trošku vyladil a říkal jsem si, že by bylo dobrý to hrát na ten Wonder, že jako jak nebyl ten, víš co, ten Wonder ti jako neví, že musíš utočit. Jo. No, nebo ten King of the Hill. No, to je dobrý, to je super, no, to mě taky hodně baví. Bylo to good. Dobrá, já poladím nějaký roleplay. Jako roleplay, že klidně bychom i ty, teďka jak je tam ten tým, já bych udělal možná nějaký hlasový kanály, kde by bylo prostě fakt místo čistě pro diplomaci. Že hlasový kanál pro diplomaci a klidně i, abychom si nekecali, když budeme mrtví, tak prostě hřbitov. Šli bychom do hřbitova a kecali bychom a spektatili a komentovali společně jako mrtvoly. Jo, to je dobrý nápad. Jo, a tak ono třeba i v 8 lidech by to taky byl větší prdel, třeba ještě, že ještě přidat prostě. No, tak to by bylo plísňárné jako prase. Jako, mně se zdá, že už jenom jako... Jsme v 5. Darkate Rayku za 6 měsíců, jdej zpět, Forbes Rayku za 4, jinak jestli jsem někoho mysnul, tak se velice omlouvám. No to tady lítalo jedno za druhým, já jsem se strašně soustředil na tu hru, takže fakt to nedávám, ale děkuju vám moc všem za veškerý přání, za veškerý donaty, za veškerý příspěvky. Jestli jsem něco myslel, tak je prosím vás řekněte. A mám pocit, že jsem se k tomu vracel zpětně všemu. Podbeste děkuju za 4 měsíce. Bavíte se jinak lidi, dobrý to je. Zjedním vždycky blbě, když prostě do toho chatu nemám čas koukat vůbec. Jinak jdeme na to lolko, napsal jsem se exátně, ať mě pozve. Herdyn byl jiný Fénix, ty vole. No ale, tak necháme Herdyna jít hrát jako, lolko. No, jako varoval mě dobře Joran, no. Nezačínej si s tou Odette, ta tě rozjebe. Ty nevíš, čím máš tu čest. Ale jako cením, že jsi na mě zautočil. Docela si potrápil. Jo, rozhodně, no, já jako jsem byla fakt v šoku. Já jsem myslela, že Herdyn neumí vůbec hrát a hrál fakt dobře. Tak zahrál jsem pár rankedů, no. No, to já taky, tělo. Ale to už hodně dlá. Jo, 977, aha. No. Ale to asi nemáš hodně odehranej her, co? Má 5 výher a 5 proher, takže to je docela... Takže to je win rate pade na pade, 50-50, no. To je dobrý. Takový průměr. Hej, viděli jste můj Relic Gold mimochodem? Ne, neviděli. To jsem udělala dobře, že jsem si vyžádala ty Relic Gold. Vole, 19 000. Easy. Kokos, tak to je masakr. To je skvělý, jo. Tedy prostě začínáme, jo. To je dost dobrý. A 18 000 trade profit. Nechtěj tam mluvno zpátky. Já jsem říkal, že Patrik Tury ten byl úplně přisátej k tomu cecku a nechtěl se přisát k čurákovi a udělat chlapskou rolku. No tak cecek je přece příjemnější jak čurák, ne? Tak jasný, ale prostě... Ale prostě... Já jsem Patrikovi mával ptákem pod hubu docela dlouho, ale nedal jsem. Ale prostě vyvala Melee Resistance. No nakonec se potom to jako... Snaha tam byla, ale byla až moc pozdě. Ach jo. Nic no, tak zase někdy. Dobře, tak já vám děkuju moc za pozvání, tenhle koncept byl super, určitě bych někdy zopáknu. Já taky, já chtěl bych to vidět v Crusader Kingovi třeba. Takovou, no já právě tady tohle to není nic pro mě, já tady tu strategii neumím. Jo, je to way to dank, no. No. Jinak Herdyne, ještě neodchází, mám pro tebe dárek narozeninový, takže... Aha, ok, dobře. Ano, tak zatím mám v lobby jenom ségru, no, tak ještě... Hele, neboj se, bude to chvilka. Okay. Ono totiž i za to, že máš tady zasloužený stříbro, tak mám tady pro tebe báseň. A kurva. Mám tady pro tebe baladu. Nebudu hrát žádnou hudbu, je to prostě jenom bude to recitace. A ono původně tam z toho mělo vyjít video, ale nevyšlo mi to, protože jsem línej kokot, co se nevěnuje YouTubeu plnohodnotně. A nemám prachy na editory. Já mám rád dobrou poezii. Dobře, takže slumte si prosím vás hudby, ať to nic nerozstyluje, pokud to chcete slyšet ještě, jestli to chcete slyšet ještě na streamu. A jdu na věc. Vážení posluchači, pohodlně se usaďte, povyprávím vám legendu o mocném Maldrovi. Věnujte pozornost a poslední groše utraťte, neboť tento příběh je o Herdynovi. Herdyn, známý rytíř řebíčský, chrabrý, ale jeho hlava horká. Jeho počet následovníků je epický, víc než počet lajků u fotek brambůrka. Aspoň doufám, že se takhle jmenuje. Když během svých činů selže, řve jako děs a do všeho mlátí. Hoduje mléku a nikomu nelže. Pohledné světlo vlásky s úsměvem klátí. Cože? Ty, milí posluchači, co to slyším? Užíváš si poslech mé úžasné balady? Tak já reputaci Herdyna ještě zvýším. Poskytne ti mnohdy velmi cenné rady. Je-li ti nejhůř a nikoho nemáš, požádej tohoto muže o pomoc. Ať už si tlustý, či holku nemáš, nebo jen chceš s Herďou strávit noc. Občas také pomůže sedlákovi, ze kterého rázem udělá šlechtice. V listopadu loňského roku pomohl jednomu čurákovi, jehož sláva vyhasne tak možná do měsíce, kdo ví. Nemějte obavy, drazí diváci. Ochota pomáhat mu není cizí. Stačí jen pár korun a hned má motivaci. Stačí pouhá pajda, žádné zlatoryzí. Jeho jezdecké zkušenosti jsou bohužel marné, vysel to v kolejích. Nechtějte tedy po něm odvoz, v tom není zdatný. A i když tento rytíř postupně stárne, tak ale jakožto hráč není tak špatný. Mezi ostatními rytíři panují zvěsti, že Herdynová hvězda slávy vyhasíná. Chodící mrtvola už došlo mu štěstí, ať najde si práci ta troskalína. Tak odporná slova o něm jsem slýchal, to říkali známých rytířů zlé hlasy. Herdyn se ale vždy zlomyslně usmál, neboť oproti nim má alespoň vlasy. Je to hodný muž, hoden svého postavení. Pomáhá lidem a chová doma králíčky. Ale když jsou jeho nervíky nažhavený, tak praví... Si pravou bradavku a chcípí na spálničky. Tak, to by bylo všechno. Klapá, no. Ty vole, to bylo legendární, jo. Takže všechno nejlepší k tvým narozeninám a užívej své kulatiny, Pájo. Ano. Děkuju. Všechno nejlepší, Herdyne. Všechno nejlepší, děkuji, že jste si s náma zahrál. Jo, já děkuji, že jste si zúčastnili. Ano, nemáš vůbec zač. Já jsem si... A jinak k večeru teda Red Hunger stále platí? Jo, s Robem a Joranem se uvidíme ještě na Red Hangru v 7, ano. Takže spíš v 8, když to vidím takhle. No, jako uvidíme, jak budou dochvilní, no. Zahrajeme si teďka tak 2-3 lolka s rodinou a pak se s váma vidím znova. Dobrá, okay. Tak zatím čus. Odette, Patriku, děkuju vám, loučím se, mějte se krásně, ahoj. Pa. Jo, taky.